sociální a duchovní vědy. To vše je nutné pochopit, abychom mohli provést trvalou změnu systému. Pořadem provází z plzeňského studia svobodného vysílače CS Pavel Hlávka. Tak vážení posluchači, konečně jste se snad dočkali, protože tady byly samozřejmě jak jinak, než opět technické problémy, které samozřejmě nastat neměly, ale jak jinak, než nastaly. Stále tam slyším nějaké velké štrachání od někoho z našich hostů, kterým je zatím pouze Jirka Schlimbach. Jirko, ahoj, já tě zdravím ve vysílání. Dobrý večer všem. A taktéž dnes, zase po delší době, František Kovařík. Ahoj, Franto. Já zdravím tady z Brna všechny. Dobrý večer. Tak, naším hostem by měl být ještě dál pan Petr Ježek, který sice na fotografii tady je, ale zatím ještě ve vysílání není, neboť má stále nějaké problémy s mikrofonem prý, když říkal, že to funguje, ale nefungovalo. Takže vydržíme chvilku, věřím, že se během krátké chvíli k nám připojí a že budeme pokračovat takto ve čtyřech. Musím na dnešek omluvit ještě našeho stálého hosta v tomto pořadu a tím je Libor Mikš, který dnes z pracovních důvodů prostě nemohl. Takže dnes to budeme mít trochu v jiné konfiguraci, ale o to to možná bude zajímavější. Jak jistě víte, scházíme se tu opět nad reformou společnosti, což je název toho projektu, který kdysi, ono už je to dobře 10 let, co tenkrát sepsal, vymyslel, já nevím, sestavil právě Jirka Schlimbach a v zápětí jsme se přidali jak já, protože mě se to moc líbilo tenkrát, tak Libor Mikš a dokonce i právě tady Franta Kovařík, a dokonce i právě Petr Ježek a ještě mnoho a mnoho jiných, kteří v současné době nevím, v jakém stavu Jiří jsou, ale to možná, Juro, řekneš ty teď, co ty ostatní spolupracovníci, jestli toho nechali, nebo jestli vyčkávají, nebo jestli prostě spolupracují dál, nebo ne. Možná, že by to na začátek bylo dobré sdělit, jestli teda byli takoví, jestli já si myslím, že byli tací. Takže Jirko, dám tě slovo na začátek a zkus toto objasnit, jak byla celá ta geneze toho vývoje té reformy společnosti. No, je to už 10 let. Vlastně v hodnotu 2009 jsem s tím začal. No a postupně se na to nabalovali další, tak jak už si to prezentoval. No, celkem nás bylo přes 20. No, v současné době vlastně se tomu věnujeme pouze my tady, co jsme tak nějak k dispozici vždycky pro to vysílání toho rádia. A ti ostatní, bych řekl, že jsou v takovém tom standby režimu, kolem tom režimu očekávání možná. A zase se třeba přidají. Tak je pravdou, že každý nový projekt, on potřebuje projít určitý ty 3 stádia, že? Když se napřed odmítá, potom se o něm jako kdyby ví, pak se teprve aplikuje a podobně. A ono přece jenom po těch 10 letech je vidět, že něco se ve světě děje a děje se to čím dál rychleji. A i na tom, co dělá třeba ty kroky, které dělá Putin jako globální hráč za Rusko a Čína, tak vlastně vyloženě nahrávají domněnce, že hodně těch prvků, které teďka se začínají jakoby klubat na svět a těch různých návrhů, tak oni hodně korespondují s tou reformou nebo jsou vhodný jako pro aplikaci do reformy.
Není to jenom ten oznámený v interview tomu německému deníku Putinem konec liberalismu, jak se to tak nepřesně prezentuje, ale spousta dalších věcí, no, konkrétních kroků, o kterých se třeba můžeme bavit potom později. Já občas se snažím kouknout na stránky reformy společnosti. Už fungují, Juro, nebo ještě v sále ne? No, jestli se tam skutečně občas koukáš, ne, tak ne, víš, že ne, nefungují. Ne. Snažím se, říkám, snažím se a nikdy se mi to nepovedlo. Což je velká chyba, protože v okamžiku, kdy se člověk o tom zmíní, tak někdo se třeba chytne a řekne, já bych to chtěl vidět, jak je to. A já mu řeknu, no, tak musíte na stránky tyto a tyto, ale oni asi nefungují. Ale už brzo budou obnovené a budou na jiné doméně samozřejmě, protože tuto nám sebrali. A? No ale to je taky je to dobře, protože se ukazuje, že už to začalo někomu vadit. Jo. Což znamená, že jdeme dobrou cestou. No tak brzy to bude, před rokem jsi to říkal taky, no tak uvidíme, no tak u tebe rok není žádná dlouhá doba, že tak uvidíme, třeba to bude i rychlejší. Slib to k Vánocům, Juro, dárek. Já vůbec neslibím k Vánocům, protože pokud si to chceme zrealizovat, tak to musíme zrealizovat společně, a ne jako, že to jedinec někde jakoby někomu vnutí, že? Ty stránky, myslím. Jo, stránky. Stránky, ano, no, ano. To třeba ano. A nebo aspoň příštím. Ale radši k těmto, tak mluvím o stránkách teďko, ano. Jo, tak. Dobře. Výborně. Dobře, takže to bylo takové malé představení Jirky Šlimbacha, otce této myšlenky, této reformy. No a dál tu máme Frantu Kovaříka. Franto, řekni taky něco ty o sobě, jak jsi k tomu přišel, jak jsi se tomu tenkrát začal věnovat a teď už taky si takovej vlažnější, občas kdybych tě nevyprovokoval k nějaké té diskuzi, tak asi taky budeš mít pouze své zájmy. Nebo si ještě jak někdy vzpomeneš na to? No, když si vzpomenu já na ty začátky, tak já řeknu, že mě hodně jako strhli, jo, když jsem se dopracoval k té skupině, tehdy vlastně skupina pro reformu společnosti, a jak jsme se poprvé sešli tady v Brně, jo, a potom jsme se scházívali, to bylo samozřejmě velice inspirativní. A co se týká vlastně, jestli jsem vlažný nebo nejsem vlažný, no to není vlažnost. Ono tam se jednalo o tu realitu, že my poznáváme, že ty lidi nejsou vlastně k tomu dozráli, že ty lidi prostě tyhle ty věci pořád nejsou schopni pojmout. A samozřejmě tomu brání nejenom to, že nás není tolik, jo, protože mnoho lidí to nepochopí. Jo, jednoduché myšlenky se těžko chápou. Jo, a složité už teda obzvlášť, jo, takže my víme a jsme si vědomí a jsme realisté, že prostě asi to takhle natlačit nelze. Ale jestli se ptáš na vlažnost, jo, tak vlažnej jako nejsem. Jo, my to diskutujeme třeba tady jako v těm nejbližším kruhu, já to de facto používám vždycky v nějakém tom pozadí té řeči, nějaké argumentaci ve srovnání vždycky těm stávajícím vnitropolitickým nebo i vnějším, že politickým věcem, takže řeším to a nemyslím si, že bych jako ustrnul. Dokonce já jsem byl jako ten zastánce, že jsem se snažil už to dostávat do té podoby trošku, jak by se to mohlo realizovat, jak to teda uvést v život, protože to mělo mít vlastně nějaký, že se říká takové to přechodné období, to nastartování, aby to prostě mohlo být co nejrychleji, co nejefektivněji a mohlo to začít fungovat. Takže takový asi je ten stav, jo. Ale říkám, zatím to ten systém moc nebere, ale jak už říkal Jirka Šlimbach, je to vidět, sledujeme to vlastně na tom vývoji, že kolem se vždycky něco děje, jo, můžeme zase podotknout třeba, kdybych já zase vzal z jiného soudku, tak se jedná třeba o financování, že státu, jo, ve smyslu třeba bezhotovostních peněz, které vedou samozřejmě už k omezení toho korupčního prostředí. Když se podíváme třeba na Švédsko, jo, kde se jede bezhotovostně, nebo když přichází vlastně tam některé severské země, taky na tento systém. Takže to už jsou také drobné příky, které ukážou tu realitu. Počkej, teď jsi mě trochu zaskočil jsme tím, že říkáš, že se realizuje právě Švédsko a ty severské země, že tam přichází na úplný bezhotovostní platby. Ano. Většina lidí, alternativců, s tím absolutně nesouhlasí, protože oni to berou v tu chvilku, že to je totální zotročení, protože když si banka řekne, sorry, máš smůlu, tak tě takhle vyškrtnou a jsi naprosto bezprizorní v tu chvíli.
To asi není dobře, ne? Že na to přechází. Bohužel v této společnosti je to špatně. Tady jde o to, aby ty banky neovládaly nás, ale počkat si, až bude moc ovládat my jako společnost tu banku, a pak by to bylo v pořádku už ta bezhotovostní platba. Ale zatím to asi moc dobře není. Nebo máš pocit, že ano? Ještě odpověz mi na to? No, já bych tady snad jenom řekl, že teď se jedná o to, jak se ten bezhotovostní systém uchopí. Jestliže ho uchopíme tak, že bychom to zase brali jako na to ovládání toho jedince, jak je to pořád jako podsouváno nám všem, jo, v podstatě, že to jako nic neřeší, že to ba naopak zotročuje a tak dále, tak já si právě nemyslím, že to je tady v tomto. To je prostě zase jenom ten pohled, jestliže my půjdeme tou cestou, ano, my to chceme takto, aby jsme mohli si podvázat toho jedince. Ano, ale kdyby jsme to pojali tou cestou, že prostě, a já už jsem to také tvrdil, a vlastně v tom systému Jirka Šlimbach to také dobře popisoval, že prostě peníze mají mít tu jasnou svoji, jo, své místo vlastně v té ekonomice, že prostě mají být jenom měřítkem, ale nemají být samotnou hodnotou, kterou teďka nám vlastně tady staví, že prostě, tak to prostě nemůže fungovat, jo, prostě lidi, co chcou? Oni řeknou, chceme peníze a to je špatně. Jo? Čili ten pohled musí být jiný. A právě ta bezhotovostnost znamená, už nejsou jako peníze, už je to vlastně v podstatě na pozadí ten prostředek, forma jakéhosi nároku, který naopak bude bránit i třeba jako korupčnímu jednání, protože tady se to dá vlastně elektronicky dohledat, elektronicky vrátit nějaká transakce, která by měla primárně podvodná, čili záleží na tom, jak se to pojme, jo? Ano, mě si právě tak trochu vyved z míry zmátnul tím, že se to zavádí už teď ve Švédsku a v severských zemích a myslel jsem si, říkáš, a to je v pořádku. Není to v pořádku právě, že se ještě nezměnil systém. Až se změní systém, tak to bude v pořádku. Ano? Tak to myslel asi. Tak ono se to samozřejmě tam zkouší a já bych řekl, že ti lidi nějakým způsobem se i k tomu nějak pozitivně staví, jo? Takže dá se říct, že to tam ukazuje, že by to mohlo jít k tomu lepšímu. Jo, ale musí se to prostě zkusit, to se musí, jo, realizovat, aby se to dalo říct ano, podařilo se to, a ne prostě teoreticky jenom kolem toho mluvit a říkat prostě, to nemůže fungovat, jo, prostě zkusme to, uvidíme, oni to tam zkusí, neskoušíme to my, no a prokáže se to. Aha. No, takže asi tak to vidím. Tak to jsem trošku z toho. Juro, chceš tomu něco povědět? Já no, si myslím, mohu, že to úplně není to, co jsme chtěli, nebo ano, toto. No, to má dvě roviny, Pavle. No. Vem si, když jsme s tou reformou vyšli mezi lidi, tak jední takový ty obavy byly v tom smyslu, že to, co se týká nějakých počítačového zabezpečení, třeba právě ty platby nebo ty schránky mailové nebo prostě ty datové pro každého občana, pro firmy a tak dále, že to nebude fungovat, že tam budou prostě s tím problémy, že to nebude zavést. A vem si, datové schránky dneska fungují. Jo? EET Babišovo jako elektronický online funguje. Mm-hmm. Jako z našeho pohledu EET je úplná kravina. Jo? Ale funguje. Samozřejmě, ale funguje. Jo, to znamená, že ukázalo se, že po technické stránce tady ty věci, na kterých my jsme to postavili, jsou reální v dnešní době, normálně spolehlivě fungují a tak dále, není s tím žádný problém. A to samo i s těma hotovostníma platbama. Jako z pohledu dnešní společnosti, kdy finanční toky ovládá někdo cizí, je to samozřejmě špatně, protože ten občan je vydaný vlastně v šanc tomu, kdo řídí ty finanční toky. Ale v té naší společnosti, pokud se zrealizuje, tak finanční toky řídí společnost, protože celý ten finanční systém je ve vlastnictví té samé společnosti, čili nás všech občanů, jo? Ale vidíme, že zase technická stránka funguje, je to realizovatelný, nemusíme tam nic vymýšlet, prostě tady ten stávající systém to vymyslí a technicky udělá pro nás, za nás, jo? A my jedem dál, můžeme se věnovat jiným věcem. Ano, to je hezky řečený, docela dobrý přirovnání, protože to EET, co je v současné době, je blbost. Hrozně to zatěžuje lidi, je to špatně samozřejmě. Ale co se týče po technické stránce, něco tam hrozně do toho. Franto, prosím tě, neděláš tam nějaký věci, hrozně to do toho rachot. Já potlačím spíš mikrofon.
Tak, to bude ono. Jo, teď je to klid. A teď jsem to zapomněl, co jsem chtěl říci, že to EET, že funguje, to byl docela dobrý poznatek, si myslím, Juro. I když, jak říkáme, nikdo neříká, že to je super věc teď, ani náhodou. Toto je opravdu jenom špízování lidí. V tomto systému je to špatně. Ale musíme říct si zase, jak jsi říkal, Juro, něco podobného, ale úplně za jiným účelem by se dělo v té reformě společnosti. Že jo? Je to tak, Juro? No prakticky v reformě společnosti tento systém by byl využitý k provádění daní. No vlastně ke zdaňování, online zdaňování v rámci toho systému, protože celý ten systém, který, tak jak je navržený, tak je průběžný. A vlastně to zdaňování taky je průběžné. Jo? Není to jenom jako občas, ale prostě průběžně. Jestli můžu doplnit, tady bych snad jenom jako řekl, protože jsem na tom vlastně dělal jo, jako ajťák, tak právě chci říct, že vlastně tady by byla důležitá ta automatika. Jo? To znamená, že to prostě automaticky provede. Jo? Že člověk nemusí nikde nic dávat. To prostě automaticky na tomto systému, který je elektronický, tak vlastně on vyhodnotí a provede tohleto zdanění. To znamená, on vůbec není zatěžován, ten člověk. Takže to jo, je vlastně musíme si uvědomit. Musíme si uvědomit, že vlastně v rámci té naší reformy finanční úřady vůbec neexistují, neexistují žádné daňové hlášení, nic takového prostě. Daně jsou osekány a vlastně jsou de facto jenom jakoby psychologické, aby jako občan měl nějaký pocit, že i vlastně jakoby se podílí na tom financování toho rozvoje státu, jo? I když to není to nejdůležitější v tom. Tady je právě dobré zase upozornit na to, jak je to teda s těma daněma v novém systému. Ano, bavíme se teď o novém systému pro posluchače, protože ono se velmi často přeskakuje jakoby z jednoho, z toho současného do toho druhého. Já bych kladl větší důraz na to, abyste vždy řekli, a teď se bavíme o novém, teď o starém, protože lidé to nemusí stačit jako sledovat, jo, a kolikrát si potom řeknou, ježišmarja, daně, už automaticky daně, ježiš, to bude průser, jestli... a porovnají to s tím současným. Tak jak je to s daněma v novém systému? No v novém systému je ta daňová soustava podstatně jednodušší, protože platí se pouze daň z příjmů a potom zdravotní a sociální pojištění. Vlastně nic jiného se neplatí, DPH se neplatí, spotřební daň se neplatí, žádný daň z nemovitosti se neplatí, nic takového neexistuje. A složená daňová kvota nesmí přesáhnout 20% příjmů. A teď je otázka, co je to vlastně příjem. Jo, pro třeba zaměstnance je to mzda, ale pro podnikatele je to jeho zisk, který spočítá. Ale zase v tom našem novém systému podnikatel má jednu jedinou povinnost, aby měl zisk větší než nulu. Může mít nulu nebo jako větší než nulu. Nemůže se dostat do záporných čísel, ale nikdo nesleduje a nikdy nebude sledovat v novém systému, co dává do nákladu. Vlastně všechny výdaje nebo všechny platby, které odejdou z jeho účtu, tak se dávají jakoby do nákladu. Jo? Čili nebude tady zase žádný úřad, ať už je to finanční úřad nebo někdo jiný, kdo by sledoval, jestli tady tuto položku nebo tuto platbu může dát do nákladu, nebo jestli není do nákladu, jestli ji může započítávat jako postupně po dobu několika let nebo jednorázově a tak dále. Toto vůbec tady není. Prostě jedno jediné pravidlo, že zisk musí být větší než nula. A teď řekne mnoho lidí, a co když se to nepovede? No tak když se to nepovede, no tak přestane s tím projektem a třeba udělá jiný. A nebo nebude podnikat a bude zaměstnaný. A nebo nezaměstnaný, když bude chtít. A to okamžitě po roce prostě by musel jakoby nuceně zkrachovat? Nebo jak to teda je? Protože řekneš, přestane s tím projektem. Po roce se zjistí, že je v záporných číslech. Co nastává? No tak když bude v záporných číslech, on si to musí sám zadotovat a pokud to nebude schopen zadotovat, no tak zkrachuje. Okamžitě. Zadotovat to znamená, že by si na to mohl vzít klidně i dál další půjčku, ano? Dali tak by může si na to. Samozřejmě může si vzít půjčku, ale ten systém mu tu půjčku dá taky za určitých podmínek. A pokud ten systém sám si spočítá, že ten projekt je ztrátový a není možné tu půjčku splatit, no tak samozřejmě ji nedostane. A to bude určovat kdo? To bude určovat
To bude určovat algoritmus. To bude to určovat člověk, ale algoritmus toho finančního systému. Samozřejmě lidé ho musí vytvořit, ale ten algoritmus bude pro všechny stejný. Nebudou tam žádné výjimky. Samozřejmě. Jestli můžu, Pavlíku, jestli můžu doplnit tady v tomto, protože já jsem vlastně do těch věcí dělal, protože jsem se díval na to z pohledu toho realizovatelnosti. Jo? Jirka to ví, že jsem vlastně dělal nějaký simulace na bázi vlastně Excelu, protože jsem se snažil vlastně modelovat. Jo, tyhle ty případy, to znamená, modeloval jsem jednak tu příjmovou stránku, jednak samozřejmě vázanost třeba, protože tam jsou určité finance, které jsou vázané třeba na spotřebu dětí, kteří dostávají vlastně jakési finanční prostředky nebo ty nároky na financování, a potom máme jako samozřejmě finanční prostředky ještě těch jiných dospělých, případně z podnikání. A toto všechno v rámci toho účtu, všechno může být sledováno elektronicky, protože technologicky současná doba to umožňuje. Ano, to je právě to důležité hledisko, že prostě to umožňuje. Veškeré třeba různé zabezpečení, šifrování, případně vrácení tady těchto věcí lze technicky dělat. Ale když do toho vstoupí lidský faktor, který to bude zneužívat, rozumíme, Pavle, že ten systém bude špatně jak postavit, tak se dá všechno zneužít. Jo? Ano. To je jasný. Cokoliv dobré se může zneužít. To se dělo vždycky samozřejmě a děje se to teď a v mnohem větší míře než dříve. Teď vidíme. Já jsem o tom mluvil už v předchozím pořadu, co se děje, nebo co se dělo na tom Slovensku v té kauze Gorila. Já vím, že o tom asi taky něco víte, že jo, pánové. Slyšeli jste, jak vyplouvají teď ty jejich odposlechy na povrch. Já nevím, nechcete k tomu něco říct, protože to je něco naprosto skandálního, co se tam děje. Ale pozor na to, vážení, to není jenom tam. To je samozřejmě všude ve světě, kde funguje tento zlotřilej systém. To je všude. Akorát, že všude se to daří tajit, kdežto tady se to prach prostě profláklo na těch nejvyšších místech. Generální prokurátor a podobně, co tam všechno dělají. Takže to není jenom na Slovensku, to je to samé tady. A to vše by určitě nový systém prostě neumožnil, nechci říct zakázal. Ano, zakázat to je velmi jednoduché a vždycky se to obejde. Jde o to, aby lidé sami prostě, aby ten systém jim to neumožnil, ne, že by to měli zakázaný, ale aby to nedělali takovéto svinstva, aby nedělali jenom proto, že se jim to nevyplatí. Ano? To je velmi důležité. A pak nejsou třeba ani žádné zákony. Juro, já se tě zeptám, jestli jako na řadě, víš o tom něco, co se tam děje na tom Slovensku? To máš blíž přece jenom, než já tady z Plzně. No jo, mám to z Olomouce kousek blíž, ale nesleduji to. Nesleduješ to, ale to je velká škoda, protože to je fakt bomba. Co ty, Franto? No, stejně jako Jirka, jsou takové věci, kdy skutečně víme a tušíme, že něco takového vyplavává, jo. A my si můžeme domýšlet a vždycky si myslíme své a říkáme, ono stejně vždycky na pozadí něco je, jo? Na každém něco prostě, jo, tam šprochu, pravdy trochu, jo? Takže není to samozřejmě pěkné, ale tušíme to, že něco takového se prostě děje. Různé takové ty čachry, říkáme politické čachry, jo? A v podstatě do těch politických čachrů teďka se jim skočila taková nežádaná žába, když řeknu zase, že ten náš premiér je prostě nežádoucí mezi těmi tradičními stranami a proto, jo, měl proti sobě má takové ty útoky, že kolikrát i osobní. Podívejme se, jaký prostě udělali kauzu, že prostě trestně stíhaný premiér a teď je to nakonec stejně úplně mimo soudy. Jo, takže to jsou prostě takové věci, kdy tohle to dělal vlastně ten politický systém, který byl takhle už zdegenerován. Ano, a on je už hodně dlouho zdegenerován a je degenerovatnější. A musí zásadně se změnit. Pokud se nezmění, tak prostě bude to jenom horší. Jo, takže tím já bych chtěl říct, že prostě mě to kolikrát ani nepřekvapí, že něco takového vyplave. Ono už to vyplave, ano. Ono už to opravdu se drží jenom díky tomu, že neustále čím dál víc zakazují, tají, média nesmí o tom mluvit, prostě všechno se to ututlává, hází pod koberec a podobně. Tak jenom díky tomu to ještě jakž tak drží teď už, ale v těch vyšších patrech už je to tak prolezlé tou korupcí a tadyhle tím, že prostě to je fakt jenom otázka, kdy to praskne, kdy to bouchne a bude konec, jo. Ale
Teď jsme u té situace. Až to jednou řachne. A ono to potom bude lavina, že jo? To nebude jenom v jednom státu, protože tento systém je globální. Začne to v jednom, začne to v druhém, třetím a jede to, jo? Jede to a skončí to, ne, myslím, moc dobře. Myslím, že velkým chaosem, velkým problémem. A to je to, to je doba nebo chvíle, kdyby již lidé, aspoň určitá skupina, kritická skupina lidí, měli vědět, co s tím dál, aby se nezašlo zase blbě, jako vždy po každém takovém pádu, revoluci a podobně. Takže, Juro, jak to vidíš ty, tadyhle tu situaci, že nastane ten kolaps a co teď? Nebo co je třeba do té doby udělat? Nebo je to v pořádku, musí nastat ten kolaps a pak se to změní? Nebo o tom trochu promluv, protože si myslím, že to je velmi důležité. Lidi si totiž myslí, pořád všichni říkají, my musíme padnout na hubu, abychom potom něco s tím udělali, abychom to pochopili. Není to pozdě potom už všechno? Tak je to otázka, jak rychle ten proces té degradace bude pokračovat, podle mě bude hodně rychlý, ano. A může být aj jakoby skokový. A druhá věc je, že do té doby, než to krachne, jaké přijdou ještě do řízení státu elity, nebo jako jací lidé vlastně se dostanou k moci a k řízení toho, té naší společnosti, protože nedělejme si iluze, ale veškerá demokracie v naší zemi má vlastně povahu Potěmkinovy vesnice. Je to fasáda, prostě jenom fasáda, a ty procesy řídící a ovládací, jak kdo, co, s kým a jak, to jde všechno úplně zatím jakoby na pozadí a je to úplně jinak, než to, co se prezentuje třeba v novinách a tak dál. Jo, ty řídící procesy prostě jak se řídí složité supersystémy a tak dál, pokud to někdo chce sledovat, tak se může obrátit na informace z Altajského fondu konceptuálních technologií, tam se může hodně dobře poučit. Takže to je jedna věc. Druhá věc je ta, že Čína, Rusko, Indie, Brazílie, prostě státy BRICSu a Šanghajského fóra a tak dál, ty se na ten kolaps připravují. A ten postupný odstup od dolaru, který oni provádějí a ty akce, které k tomu prostě jako v rámci těch svých společností dělají, tak oni se vlastně připravují a pro ně ten kolaps bude předvídatelný a možná do určité míry oni ho budou i nějakým způsobem řídit. Jo? Takže oni budou mít náskok. No a pokud naše elity budou pořád okopávat Rusku kotníky a pořád budou jako na to Rusko plivat a tak dál, místo toho, aby začali konečně spolupracovat a přemýšlet pro nás jako dobře, jako pro prospěch celé společnosti a ne hájit zájmy tam nějakých s prominutím idiotů ze západu, který akorát dovedou rozvracet společnosti, dovedou války vést a podobně, no tak budeme potom muset teda skutečně padnout na tu hubu a budeme se modlit, aby jsme třeba něco jako reforma nebo něco podobného mohli zavést v rámci toho nového světového pořádku, který tady nastolí Rusko, Čína a spol. Ano. Ten nový světový pořádek nastane, vážení, tak nebo tak. Je to prostě nevyhnutelné. On už nastal, ano. A z politického hlediska nastal a multipolární svět je tady, se objevil prostě. To, co tady bylo, jako to ovládání Ameriky a tak dále, to už je pryč. No, přesně tak. A teď jde o to, že říkáme, jestliže teda nastal, ale teď ještě pořád není nikým dost dobře uchopeným, jak se říkal, multipolárním světem, ale oni o to právě teď se bojuje. Jde o to, aby to neuchopili nějaký takový ty bankéři a podobně, což patrně asi nastane, pokud nepochopíme, že musíme fungovat asi tak něco jako právě reforma společnosti nebo nějaké jiné systémy bezúročné, které by měly nastat, které potom si to budou řídit víceméně sami. Ano, sami na vědecké bázi a podobně, nikoliv na politické a na tom, aby nahomonili co nejvíc peněz. Takže jde o to, ještě jednou říkám, nebojte se toho nového světového řádu. Dneska, když to tady se řekne někdo, tak řekne, ježišmarja, nový světový řád, už je tady, my jsme to věděli a vy to ještě podporujete. Ten prostě nastal už víceméně a teď jde o to, kdo ho bude řídit. O to se teď bojuje, o ten nový světový řád. A my chceme, aby
ten nový světový řád byl řízen námi, vážení, námi, všemi, společností, nikoliv bankéři. To je důležitý teď. To je velmi důležitý. Takže ještě jednou, prostě z hlediska vymoženosti technického pokroku a podobně, není možný, aby to bylo všechno po staru. Ten nový světový řád musí nastat a jde o to, kdo ho bude řídit. Jestliže to necháme tak, jak to je, uzurpujou to opět ty elity světoví, ty bankéři, no a pak už z toho nebude prostě. Pak už z toho asi nebude, protože ten nový světový řád už bude zařízený. A pak už z toho nebude úniku. Nebo Juro, i tak, když trochu zaspekuluješ, kdyby to uzurpovali prostě a udělali si z nás opravdu ty otroky, bylo by potom ještě možné, když to bude celosvětově zavedený, se z toho nějakým způsobem dostat, nebo už bychom potom museli opravdu se podřídit a hotovo. No? Tak ta, podle mého názoru, ta podoba toho globálního finančního systému bude jiná než dnes. Nebudou to ovládat nějaký soukromý klany a tak dále, ale třeba v rámci Ruska i Číny jako ty bankovní systémy budou vlastně národní, budou ovládány společností. K tomu směřuje i to, že jak prohlásil vlastně Putin, jak už jsem zmiňoval se o tom interview předposledním, o tom takzvaným jakoby konci liberalismu, tak to tomu nahrává. Prostě většinově je to prezentováno zase jako, že Putin jako bude likvidovat liberály a kdesi cosi, ale zase ono je to úplně jinak. A Putin se k tomu vyjádřil nedávno, myslím minulý týden, zrovna zase na nějakým veřejným fóru se vyjádřil, jak to vlastně bylo, jak to myslel a podobně. A myslel to v tom smyslu, že společnost se skládá z mnoha jedinců, tak jak to říkáme my v reformě, že všichni jsme různí, máme jiný priority, různý priority, jo, každý je tak dál, a že potřebujeme vytvořit vlastně, nebo vytváříme tou naší reformou, vytváříme pouze prostředí, v rámci kterého se mohou ty jednotliví různí lidé prostě jakoby sebe realizovat, ano, aniž by vadili druhým a tak dále, aniž by si vzájemně škodili a tak. A toto vlastně měl i ten Putin to tak vysvětluje, že to má na mysli, že nemůže úzká skupinka lidí ovládat svou demagogii jako většinovou společnost. Jo? Že ta společnost musí žít bohatějším životem, otevřenějším a tak dále. Jo? To je to, co jsem říkal vlastně na začátku, že ta reforma se začíná projevovat i dneska už, i třeba tady v tom Rusku. Toto je třeba jeden konkrétní detail. Jo? Že už aj oni tam přišli k tomu, že vlastně to musí být jinak, aby ty lidi se mohli, nebo každý ten člověk, aby se mohl sebe realizovat. Jo? Že nemůže tam docházet k tomu zotročování ze strany nějaké ideologické malé skupinky lidí. Ty jsi říkal i tady. To vypadá, jako kdyby si v tom Rusku byl, nejsi, anebo máš tam nějaký, chci říct, nějaký kontakty, nebo nějak tam funguje, si na to trochu napojený tam na ně, aby si věděl, jaký tam, co se tam vlastně děje. Já to tam sleduji a díky tomu, že umím rusky, tak vlastně mám výhodu, že si můžu číst i zákony v originále a tak dál, poslouchat videa v originále a mohu srovnávat to, co říkají ty jednotlivé osoby, které mě zajímají, třeba Putin, Lavrov, ten fond konceptuálních technologií, Zaltaj a další, tak různí jejich politologové, můžu sledovat tisk a dávat si dohromady, jak se říká, jedna jsou dvě, a porovnávat to s tím, co se potom píše tady na západě. A můžu ti říct, že jsem velice často prostě úplně překvapen, co dokážou vypotit tady západní novináři z toho, co řekne třeba konkrétně Putin, Lavrov nebo jiní, jako tam. To ještě, úplně otočí. Ještě pořád, jo, si překvapen. Úplně jiný. No tak překvapuje mě to, protože jako lidská blbost je neomezená a skutečně ta určitá neomezenost mě až překvapuje. A pokud někde náhodou, protože přestal jsem číst naše noviny, protože už skutečně ten hnůj nemůžu číst, ale občas se mě jako hold zadaří, že když otevřu nějaké stránky v češtině, takže tam nějaké ty články jsou a tak třeba mrknu na to podobně. Ale když si uvědomím, že z našeho státního rozpočtu se financuje osoba, jako je třeba Jakub Janda a jeho agentura, nebo co to je tam v rámci ministerstva a tak dál, to se na mě nezlob, toto je normálně... Jednou přijde den, kdy ty lidi, kteří těm lidem dávali peníze, budou souzeni za to, co dělali.
A bude to tak správně. Protože takový svinstvo podporovat ze státního rozpočtu, no to prostě hlava nebere. Já se zeptám ještě takhle, asi ty říkáš, že to dělají ty dnešní elity tady a podobně, ty vedoucí představitele, to jsou většinou, a co dokážou splodit, to jsou většinou novináři a to jsou většinou vysokoškolsky vzdělaní lidé. Žádná lůza. A právě ti dokážou takto otočit všechny ty zprávy nebo podobně. Já to jenom dopovím samozřejmě. Já jenom chci na to, ať vy jste oba dva inženýři samozřejmě, já ne, ale vy ano. Ne, vždy to platí 100%, že jo, na vás to neplatí. Ale pro ty ostatní, všimněte si, že oni se přímo odkazujou na ty vysokoškolsky vzdělaní lidé, kteří umí přemýšlet, kteří to myslí dobře, kteří, a to jsou ti, kteří takto otáčí všechny ty zprávy, které se jim nehodí. Jakou má dneska cenu vzdělání, to současné vzdělání, jakou má cenu? A teď to bude otázka na Frantu, to je ten do toho školství asi dělá trošičku, že jo? Jakou má cenu? No samozřejmě vzdělání má vysokou cenu. Teď to, je otázka teď vlastně, jak se použije, no, že? Tak. A teď je to spíš otázka vlastně, jak se dostane to vzdělání do těch cílových skupin, to je jedna věc, to znamená, jak se to podaří. A na druhé straně, jak ta zase strana, která to vzdělává, jakým způsobem ona působí. Já bych mohl říct zase ze svého pohledu a je to dáno skutečně tím, že vlastně teďka učitelský sbor stárne. Je to všeobecně dáno. My jsme měli třeba ve škole, to bylo včera, jsme měli vlastně strukturu, věkovou strukturu našich učitelů a velice úsměvné bylo, že převážná struktura má mezi 50 a 60 lety. Ano, a to nejsme jenom sama škola, to bylo prostě i jiné školy takhle. Takže já bych řekl, že díky tomuhle, ještě tady je taková ta setrvačnost, že ti učitelé ještě učí, bych řekl, obstojně a slušně. To znamená, že z té druhé strany, na koho působíme, to znamená tu mládež, tak tady už je to horší, protože ta mládež se dostává do stavu vlastně takové té apatie, to stavu odmítání. Ona, ta mládež už je tak chytrá, že prostě ona se vždycky zeptá, a na co my to budeme potřebovat? Nebo my dokonce to v životě nebudeme potřebovat. Jo? Takže je tady ta bariéra, že prostě už se to těžko dostává do té druhé strany. Oni odmítají to vzdělání. A teď si představte, že přijde mladá generace učit, ta, která vychází z téhle té garnitury těch odmítajících a bude učit ty odmítající další. Jak to může dopadnout? Mám to nějakým způsobem komentovat? Teď jsem si vzpomněl právě na tu naši slavnou Gretu, která jasně říká, která jasně říkala, ano. No, co bychom chodili do školy, vždyť se stejně ničeho nedožijeme, vždyť stejně, stejně nás tady zlikvidujete. Tak. No to je ale neskutečná síla a oni to tak vemou a prostě v pátek nebudem chodit vůbec, to nemá cenu, že jo, po vzoru Grety, no a zbytek. No, tak co, tak proč chodit, že jo? Tyhle ty piráti řeknou, že by se nemělo známkovat už ve škole, ale že by se mělo známkovat za docházku. Jo, to už naprosto vážně takhle hovoří. Tak, můžu k tomu? No, určitě. No, z mého pohledu, to, co se po revoluci začalo dít v rámci vzdělávacího systému, tak se začal vytvářet systém debilizace společnosti. A není to jenom v naší zemi. Jo, je to ve všech těch bývalých republikách nebo zemích, které byly vlastně v rámci toho východního bloku tehdy. Jako doplní, Mirko, po celém světě. To už bylo dřív, ta debilizace ale na západě už byla dřív samozřejmě. Že? Ale jsou výjimky. Výjimky. Jsou země, které jsou řízeny z pohledu našich takzvaných těch užitečných idiotů, jsou řízeny jakoby nějakýma těma tyranama, jako je třeba Putin, nebo jako je ten prezident Číny. Jo? Tak jsou výjimky, které třeba v Číně bylo vytvořeny loni, nebo už dokonce předloni, na přelomu to předloňského roku a loňského roku, bylo vytvořeno samostatné ministerstvo, které má za úkol implementovat do vzdělávacího systému Číny způsob vzdělávání zavedený za Stalina. Jo, protože se zjistilo,
že to je jediný vzdělávací systém, který dokázal z negramotného národa v reálném čase, zhruba 15 let, vytvořit vysoce vzdělaný národ, lidí, konstruktéry, techniky, kteří dokázali se dostat do kosmu, kteří dokázali postavit atomové elektrárny a podobně, jako jo, dokázali postavit ponorky, letadla a další věci, prostě věci, o kterých třeba takový Jakub Janda nemá ani potuchy a myslí si, že Rusko je nějaká rozvojová země, která bude za chvilku prostě zrujnovaná, protože se tam nic nevyrábí. Jo? Takže Čína jde to tím způsobem. Rusko se začalo vracet taky k tomu vzdělávacímu systému za Stalina a hlavně učebnice a ten styl vzdělávací. Jo? A my buď uděláme to samo a navážeme na ty zkušenosti, které tady byly dřív, že i naše země byla plná všelijakých tvůrců, techniků, konstruktérů, vyráběli jsme kde co. Teď my jsme vyráběli letadla, vyráběli jsme vrtulníky, jo? Vyráběli jsme světově známé motorky. Auta perfektní jsme vyráběli taky, i když se budou tady smát třeba nějakému favoritu nebo Škodovce, ale kdo ví, že třeba Octavia byla auto roku ve své době. Jo? Spousta nových technických prvků byla zaváděna i v našem automobilovém průmyslu. Teď my jsme schopni, jako jediná malá země jsme byli schopni postavit atomovou elektrárnu nebo reaktor atomové elektrárny. Jo? Co dneska jsme? Montovna? No, my jsme prý museli všechno toto opustit, protože jsme byli absolutně po evoluci nekonkurenceschopní, neboť to všechno bylo zastaralý. A šlo to pouze prý na východ, mi bylo řečeno, že jsme se o tom taky bavili. Jedině tam se to mohlo prodat, na západ to se prodat nemohlo. V okamžiku, kdy jsme se začali orientovat strém na západ, tak jsme museli všechno zlikvidovat a začít znova. To byla prý jediná cesta, aby sem vstoupil ten cizí kapitál, ty cizí banky, zadlužili nás a až teď to prý funguje. Tak co na to říkáš, tady na to? To je Diba, myslím, ne Diba, jak se jmenoval ten... Ale ono je to jedno, jestli to byl Diba, Klaus nebo kdo. No. Prostě ta garnitura těch takzvaných ekonomů, který tady toto tady zaváděli a těch zvedačů rukou v tom parlamentu, který ty zákony schvalovali, tak prostě historie jednou tady jakoby ocení jako lidi, kteří byli zrádci národa a podobně. Jako na nich jako nic suchá nezůstane z historického hlediska a jednou se to prostě takhle zhodnotí. Prostě to byla totální kapitulace, totální výprodej a zaprodanost jako západnímu systému, jako kapitalistickému systému a úplně naivita, a v mnoha případech to bylo i záměrně dělání, protože za to dostávali prachy. No, což se teď ukazuje právě z těch odposlechách na Slovensku, jak to tam všechno měli podchycený, jak to všechno funguje. To, o čem my tady mluvíme v jiných pořadech, tady v tom ne, protože to je pořad, který má ukazovat dřív budoucnost, do budoucna, nikoli v minulost popisovat, ano. Tak se to všechno ukazuje, že jsme prostě měli pravdu. No a oni nějak jsou teď sticha chvilku, sbírají asi nějakou munici novou, aby něco zase vytáhli proti nám, ale o tom, co tam z těch odposlechů vyplynulo a vyplývá stále, protože toho je hrozně moc, asi 30 hodin odposlechů, naprosto skandální záležitost, tak o tom se nikomu moc bavit nechce. Pánové, to je zajímavé. Pavle, ono se o tom ani moc bavit nemusíš, protože ani nemusíš znát podrobnosti těch odposlechů, stačí se dívat kolem sebe, a je to jasný. Kam to řízení nás vede, no. Na čí straně jsme, my jsme pořád v NATO. Přitom je evidentní, že Amerika, která NATO ovládá, tak rozpoutala jenom za tu dobu, co my jsme v tom NATO, tak od Jugoslávie se dostali do Iráku, dvakrát do Afghánistánu, zlikvidovali Libii, chtěli zlikvidovat Syrii a tak dál. A tam my jsme, my toto podporujeme. Jo, dokonce s prominutím Schwarzenberg sám se rozhodl a uznal Kosovo. Teďka jsou s tím problémy samozřejmě. Ano. Narkostát, já nevím co, všecko zločinci to tam řídí a toto. On to uznal. Jako, proti vůli, se ptal, proti vůli proti sněmovny. Proti vůli vlády, proti vůli sněmovny a tak dál. A to je zajímavý. Nějakého chytráka a tak dál, bude ještě pomlouvat památku Gota a tak dál. No, prostě no. Takový kreatury. To je velmi zajímavý, že pokud to bylo svévolně prostě uznaný proti vůli vlády i myslím sněmovny dokonce,
Takže s tím nejde nic dělat? Už teď řeknou, s tím nejde ale nic dělat. Ale jde s tím dělat. No ale jo. Jde s tím dělat, ale musí se chtít, musí být ta vůle. S tím přesně, to chybí ta vůle, ano, tak se to říká, přesně. Franto, jsi něco chtěl říct ještě? Ne, já jsem chtěl jenom doplnit, protože tady skutečně souhlasím s tím Jirkou, že prostě jsou tady věci, které jsou vlastně takhle politicky založeny, ať to byla i ta minulost toho rozprodeje, že to znamená, že tam nebyl vstup západního kapitálu, to byl omyl, ale to bylo vyloženě koupit to a pak to rozprodat na součástky. Já říkám, jako kdyby viděli prostě film Pretty Woman. Ano, to tam nevykládá. To bylo přesně poučení, to nikam jinam nevedlo, víte, to víme. Teď veme si bez ohledu na ideologii, akorát tam chyběla ta lehká děva, která by jim to vysvětlila a nakonec ten člověk z Pretty Woman, že, jak se jmenoval ten, tak ten nakonec uznal, že dělal blbost. Co k tomu chybí? Lehká děva, ale k tomu chybí, člověč. Asi jich tu máme málo. To jen tak, já tomu říkám takzvaná Božena Němcová, já to z oblibovicky říkám. To je taková ta socialistická myšlenka, taková ta naivita. Ta tady chyběla tu tečku, protože to se už nehodilo do krámu, rozumíme? Chtěl jsem říct, že bez ohledu na socialismus, kapitalismus nebo tak dál, jeden fakt je ten, že pokud společnost má přežít, rozvíjet se, má mít nějakou budoucnost, tak musí splňovat určitý podmínky, aby mohla jakoby nejen sama sebe řídit, ale aby si mohla udržet i nějakou suverenitu vůči ostatním zemím a okolním zemím a tak dál, vůči tomu globálnímu řízení. Ale musí splňovat taky určitý podmínky bezpečnosti, vlastní bezpečnosti. A není to jenom o armádě, protože o naší armádě nemá smysl ani se bavit, jako co se týká bezpečnosti, ale mám na mysli bezpečnost třeba potravinovou. Že ta společnost musí být schopna sama sebe zabezpečit potravinami, vodou, energií. My jsme byli schopni, dneska nejsme schopni. Mm-hmm. A co to je? Ti, co to připustili, tak spáchali dobro nebo zločin? Mm-hmm. Kdyby se to stalo za doby, kdy vlastně byly jakoby ty rodové vazby a podobně v nějaké společnosti, no všechny by vyhnali. No, oni to stále vysvětlují tím, omlouvají to tím, tito porevoluční ekonomové, já nevím, ten Dyba, ale já si furt nemůžu vzpomenout na toho Dušan Tříska, přesně tak, ano. Ten to vysvětluje právě tím, já jsem s ním měl rozhovor tady o tom. A taky jsem mu to přesně tohleto říkal, on říká, ne. Jediná možnost skutečně byla všechno to nechat, rozprodat, zlikvidovat a začít znova. My jsme nebyli absolutně konkurenceschopní. My bychom nebyli konkurenceschopní, kdyby Klaus nevyšel s tím, že se rozbije RVHP a to RVHP by se jakoby ukončilo řízeným způsobem v průběhu třeba 5-10 let, tak to všechno vypadalo úplně jinak. Nemuseli jsme padat na hubu, nemuseli tady být spousta bezdomovců, nemuseli být tady chudí důchodci a jedno s druhým, ale to by se museli mít ty pánové mozek. To nebyl úmysl ani cíl tuto, Juro, prosím tě. Ano, tady byl cíl jaký? V té době Západ byl skoro na kolenou, ten měl ohromnou krizi, něco podobného jako teď. Jediným vzkříšením, co jim mohlo pomoct, přece bylo to, aby získali nové odbytiště, nové trhy, že jo? Ano. A to je všechno, a ty nepotřebovali, aby tady byly výrobky, aby tady všechno bylo. Oni potřebovali se zbavit toho svého a jedině tak to mohli pozvednout. Takže cílem bylo toto, zlikvidovat ten východ, za účelem toho, aby sami se ještě na chvíli pozvedli. A přesně tak to vidíme, že to funguje. Není třeba ani nic analyzovat a podobně. Vidíme, že 20 let, než se to nasytilo tady, tak to jakž takž fungovalo po 20 letech 2009, že jo, nastal ohromný úpadek, krach a od té doby se to veze. A od té doby říkají, že jsme se z toho dostali, Juro, asi tak v roce 2011, že jsme se to dostali a že teď ta ekonomika zase jde nahoru.
Jak vy to vidíte, pánové? Jako řekneme, zeptám se teda nejdřív teďko Franty Kovaříka, opravdu jsme se z toho dostali, nebo se to jenom u mě skrývá neustále a neustále se to, ta bublina se nafukuje? Co myslíš? No, já to řeknu takhle, když já se zase dívám na ten, řekl, celosvětový tisk, tak i v celosvětovém tisku vyplávají ty skutečnosti, že prostě jsme opět před krizí. Ano. Takže to znamená, jak my to můžeme cítit, když vám vlastně kolem už říkají velké země, že prostě už jsme zase před další bublinou, která byla v roce 2008. No ale to by potom... A tady cítíme a vidíme, protože to skutečně ceny bytů jsou prostě tak nepřiměřeně vysoké, které absolutně neodpovídají realitě. Ale to by naznačovalo, jako že jsme z toho přece jenom dostali tenkrát, jakým způsobem, jakým zázrakem, nevím, a teď, že jsme v tom znovu. Ale já tvrdím, že jsme se z toho nikdy nedostali. Nedostali, ne, no. Ne, to byla jenom hra. To je jenom hra, to nás jako jenom přesvědčovali, ukonejšili se, jo, prostě zase, jak říkám, ti bohatí zase více zbohatli a ti chudí ještě více schudli. V podstatě se otevřely nůžky, to je asi vše. Jo, ale nevidím tady, jak, že by byl ten pozitivní, jo, růst, no. Takže no, ale ono to ani dost dobře nejde. Možná, že Jura by to mohl popsat, jak to vidí on, všechno, celou tu genezi od toho roku 2008 nebo 2009. Co se vlastně dělo, že to vypadalo, jako bychom se z toho dostali, ale ve skutečnosti ne. A srovnej to s tím novým systémem, který tady prezentujeme, jestli tam by mohlo, nebo... Asi, jestli by mohlo nastat to samé, co se děje tady. No, jak se jim to podařilo, jakým způsobem se jim to daří kamuflovat? Já si myslím, že to opravdu z té krize nejsme venku. Jak se jim to daří kamuflovat? Nejsme. Co dělají? Jak to dělají? Z krize venku nejsme, ale problém je v tom, že tady něco mohli dělat jakoby účetníma zápisama v uvozovkách, jakoby na venek, prostě tu bublinu schovávat a tak dál. A navíc ta změna celosvětová nebo ta globální, ona potřebuje taky určitý čas, určitý kroky. To znamená, že i třeba Rusko, Čína a ty další země ještě svým způsobem udržují třeba dolar při životě ještě nějakou dobu a postupně ho teprve oslabují a tak dále, prostě aby ten pád byl jakoby aspoň trošku řízený. Jo? Čili tady tyto země mají zájem na tom, aby se to nějak uřídilo, aby to nebyl totální chaos a tak dál. Se dívejte, pokud vůbec někdo chce se dívat a zamýšlet nad tím, tak třeba co dělá Putin. On od té doby, co přišel, je tam zhruba 20 let, ovládá politiku Ruska, tak nikdy neměnil všechny elity a nevyhazoval jakoby v nějakých velkých skupinách ty elity neměnil a tak dál. Prostě on to dělá úplně jiným způsobem. Jo, tam jde o evoluci, nejde o revoluci i tady v těchto věcech. Takže i když je to třeba proti jakoby Rusku nevýhodný, Číně nevýhodný, Indii nevýhodný a tak dál, stále jakoby podporují ten dolar, pomalu ten pád zbržďují a tak dál, jo, aby se to uřídilo. Ale s naším systémem novým se to vůbec srovnávat nedá. To jsou úplně rozdílný systémy, protože stávající systém je postavený na virtualitě. Většina těch finančních transakcí se dělá vlastně jakoby virtuálně a v reálné ekonomice asi jsou 3 až 5% celého objemu peněz běhají v reálné ekonomice země koule, tak to je všechno. Náš systém je postavený pouze na reálné ekonomice. No, já bych tady snad ještě doplnil, že skutečně ještě tím stabilizačním hráčem hrála tu roli Čína významnou, jo? Protože Číňani taky neměli zájem, aby jim hned padnul dolar, protože v podstatě Čína byla největší věřitel, jeden z největších věřitelů Ameriky, takže to musíme takhle vychápat, ale nebylo v jejich zájmu to prostě položit. Oni to potřebovali taky nějakým způsobem zužitkovat, ty peníze, které mají, jo? Takže i to je díky tomu, ale to taky skončí, jo? Kterou hraje ten Trump, to je prostě vidět. Jo. Dívejme se, co ta Čína dělá. Ona využívá ty de facto pro ně bezcenné dolary, jezdí po světě, skupuje know-how, skupuje patenty, skupuje půdu na Ukrajině, skupuje, vlastně skoupila skoro celou Afriku, skupuje doly a tak dál, prostě investuje a bezcenné papírky mění za aktiva, které budou dlouhodobě nést nějaký užitek. Prostě za realitu. Může dělat v této situaci vůbec něco jiného, když je prostě největším věřitelem na světě dolarovým? Může dělat něco jiného?
A proč by to dělala? Ona to dělá velice dobře. Já říkám, jestli může dělat vůbec něco jiného. Ano. No mohla by se jich zbavit, ale co by to pomohlo? No to nic, by přišla by o ně. A nezískala by to, co má. Ano, ona nemusí bojovat, nemusí posílat nikam vojáky, nemusí válčit a tak dále. Ona to dosáhne prostě těma bezcennýma penězma. Ano, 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 ano. Přesně no, tak, proto se ptám, jestli může vůbec dělat něco jiného, že to by byla fakt pitomá, kdyby dělala něco jiného, no. A ono, se to nějak, ono se to nějak nelíbí těm našim novodobým komsomolcům, že ta Čína takhle, proč se jim to sakra nelíbí, teď přece by měli být spokojení. Protože je Čína přechytračila. Oni byli chytří jak rádio a najednou zjistili, že veškerý outsourcing práce do Číny a tak dál má vlastně taky boomerangový efekt. No samozřejmě. Dobře, Franto. No, Číňani totiž převzali jako to know-how, to znamená, oni nezůstali, neustrnuli na té fázi, bych řekl, no, obdobčené dílny. Oni jsou ve stavu skutečně jako vytváření zcela nových jako věcí, z nových technologií a oni zároveň i uplatňují. Podívejme se na to jich třeba převratnou výstavbu, tam to jsou jako díla, jaká jsou díla, jak rychle je dovedou postavit. A dá se říct, že i ta kvalita se zvyšuje, ne jak se vždycky říká, co je z Číny, je špatný. Jo, to už prostě neplatí. Jo, to prostě nejsme v té vodě. A stejně jako když někdo začne tvrdit, že to je prostě komunistická země, komunistický režim. Já říkám, ne, to je režim, kterému nikdo nerozumí. Jo, to, že tam vládne jako nějaká strana, najednou tam jede taková ekonomika, tak mi vysvětlete historicky a zeptejte se třeba, já nevím, Lenina, jo, co to je za systém? On vám klidně řekne, že to není komunistický. Jo, takže to je prostě něco jiného. Ano. Prostě realita je taková, vývoj je takový, Číňani jsou v tomto stavu, jak říkám, jsou rozumí v tom, proč by to pokládali, když můžou nějakým způsobem ještě tady tyhle ty peníze někde uplatnit, jak říkal správně Jirka, za aktiva. Jedná se skutečně o ty aktiva, nerostné bohatství a to. A ty potřebují pořád, když sami mají. A hlavně rozvíjet se může pouze ta společnost, která má dlouhodobou vizi, koncepci, ke které směřuje u nás, 4 roky tam, 4 roky jinam, ode zdi ke zdi, skončí volby a už se zase hádají, okopávají si, podrážijou se, nebudou nějací s prominutím idioti na ulici, zvou lidi, aby tam zase chtěli toho odvolat. No jak může někdo odvolávat někoho, koho nevolil? Jo, to jsou prostě absolutně nepochopitelné věci a že na to ještě vůbec někdo slyší. Oni na to totiž budou slyšet, protože já říkám, ano, jsme ve stavu toho vyplachování. Jo, to je právě ono, co já vidím, že vlastně i u těch mladých lidí, oni jsou skutečně už takhle v tomto směru tak vypláchnutí, že oni vlastně ani tomu skoro jako nechcou rozumět, jo, oni žijou, prostě oni berou, co je v médiích, co přečnu na první stránce, to je pravda, oni tomu takhle věří. To je ten stav a realita, jo, a oni jsou takhle správně vyplachováni, cíleně vyplachováni. Čím se to mohlo dokázat, sakra, to přece nedokázali ani bývalý režim, nechci říct komunisti, protože komunismus tu nebyl. Ani tento nedokázal. Jak je možné, že tento režim to dokázal? Čím se to mohlo dít? No, jestli můžu já doplnit, tak já prozradím, jaká je moje idea, co si myslím já dlouhodobě. Já si myslím, že za tohle to může vlastně Jobs. Jo, ale trošku, aby jsme to brali, že to nebyla jako jeho úvodní myšlenka, ale je to ta technologie, kterou on se snažil vlastně maximálně přiblížit těm lidem. To znamená, aby to bylo co nejjednodušší, co nejsnažší, bez minimálně námahy. Jo? A tyhle ty moderní nové technologie vlastně způsobují takovou tu jakousi závislost těch lidí na těchto nových technologiích. Oni to už berou tak, že prostě já už nepotřebuji nic vědět, protože všecko najdu na internetu, vygooglím, jo, mobil si koupím, jo, ale nežiju vůbec v tom, že to někdo musí vyvinout, někdo to musí vyrobit, do budoucna se to musí, rozumíme? Takhle vlastně je to, či takhle bych to zkratkově řekl. Já myslím, že máš pravdu, Franto, ale ještě je něco zatím. A to, co je zatím, tak si myslím, že to jsou vlastně bravurně zvládnuté techniky ovládání vědomí lidí, a které se rozvíjely na západě v rámci marketingu. Jasně. To máš pravdu, ano. Oni přesto tvrdí, že toto byl největší nástroj za komunismu, jak oni říkají pořád, právě na to vyplachování, že právě se tím zabývali velice i v Rusku a podobně. Juro, ty bys o tom něco mohl vědět. Zabývali se s tím a jaký byl cíl toho?
Tak zabývali se všechny společnosti. Všechny společnosti financují nějaké výzkumy tady, co se týká ovlivňování vědomí a tak dále. A nemusí to být nutně s cílem, aby jako negativním, aby prostě někde někoho ovládli, poslali ho něco špatného udělat a tak dále, ale prostě zjistit, jak to funguje a třeba i v mnoha ohledech pomoct léčit lidi a tak dále. No ale samozřejmě všechno se dá jakoby zneužít, využít ve vojenském průmyslu a podobně. Takže má to široký využití a potom je jenom otázka toho, kdo to ovládá nebo neovládá tu společnost, co je ochoten, není ochoten zkusit využít proti jiným a podobně. Je to otázka zase svědomí elity a tak. Takže jsme zase u toho, no, u toho samého pořád dokola. Pánové, já bych navrhnul, abychom dali jednu písničku, kterou tady jsem připravil nějakou. Jmenuje se Nemohl jsem si vybrat, tak ani nevím, co to je, ale bude to něco o tomto tématu. A pak budeme pokračovat. Vypadá to, musím říci, že pan Ježek zase nebude, neboť tu zase mi píše, že mu nefunguje ten mikrofon a že ho za žádnou cenu nemůže dát dohromady. Takže je mi líto. Je to škoda, protože to bylo nadějný. No, budeme to muset nějak odjet sami. Máme ještě hodinu a tři čtvrtě. Já věřím, že se přidají občas i nějaký posluchači, kteří budou chtít zavolat a na něco se zeptat nebo něčím přispět do diskuze. Telefon sem je 608 12 14 19, ale volejte prosím až po té písnice, kterou tam teď pustím. Takže jedeme písničku. Nemohl jsem si vybrat svého tatínka, nemohl jsem si vybrat, kdo bude má maminka. Nemohl jsem si vybrat, jestli budu být, nemohl jsem si vybrat, zda se budu moci narodit. Nemohl jsem si vybrat počet rukou svých, nemohl jsem si vybrat, co je a co není hřích. Nemohl jsem si vybrat cestu do nebes, nemohl jsem si vybrat, jestli budu člověk nebo pes. Nemůžeš si vybrat pravdu o světě, nemůžeš si vybrat, aby přišlo jaro po létě. Nemůžeš si vybrat nutnost náhodu a hlavně nemůžeš si vybrat, zda budeš či nebudeš mít volby svobodu. Vysílač Česko. Prostor pro vás. Studio Plzeň. Zavolejte k nám na telefonní číslo 608 12 14 19. Nebo nám zavolejte na Skype svcs.vysílání. No a jsme opět ve vysílání. Písnička byla krátká, mezi tím nám odskočil kolega Franta Kovařík někam, nebo Franto, už jsi se vrátil. Máš, pokud mluvíš, tak máš vypnutý mikrofon. Vidíme to tady, jestli o tom nevíš. Pokud jsi pryč, tak musíme počkat, až se
až se vrátíš. Nevadí, tak jsme tady osiřeli momentálně, protože teď mi tady píše pan Ježek, že stále chrčí a brumí mikrofon s zastřeným hlasem. Takže to asi nepůjde. Asi vypadá, že se snaží, ale nějak prostě to nejde. Nevadí. Takže pane Ježku, pokud nás slyšíte, zkoušejte. Máme před sebou ještě hodinu a půl vysílání, takže pokud se vám to podaří, každá minuta s vámi, myslím, je platná a dobrá. Tak, Juro, my jsme někde skončili, už ani nevím kde, ale ono to je úplně jedno, protože reforma společnosti je komplexní reforma společnosti, čili, jak jsi říkal, ať hrábneme, kam hrábneme, do jakéhokoliv problému, tak vždy to můžeme ukázat, že ten problém je v současné době, v současném systému, když to v tom budoucím by patrně nebyl, jo, pokud se to tak vezme. Samozřejmě nemůžeme vyloučit, že tam nastanou nějaké situace, protože lidská společnost je naprosto nevyzpytatelná a lidi se chovají taky nevyzpytatelně. Proto jde o to, jak minimalizovat ty další problémy. A to už jsem tady taky nastínil. Je to o tom, že nová společnost by neměla být svázaná nebo bržděna nebo jakýmakoliv restrikcema. Zákony by měly být naprosto minimální a naprosto jasný a měl by platit pro všechny. Čili celá ta koncepce by měla nakonec vystříbřit nebo vyjevit se tak, aby ten prostor, toto prostředí, aby bylo nastavený tak, že nikdo nebude dělat to, co je pro tu společnost víceméně nevhodné, špatné, co by bylo na její úkor. A to proto, že by to bylo i na jeho vlastní úkor. Takto by se to mělo nechat nastavit. A to si myslím, že je ten základ. Juro, je to vůbec možné? Já totiž mám takový pocit, že to možné je, díky tomu, jak znám tu reformu společnosti. Proto se ptám tebe, jestli ten pocit máš taky, jestli je možné tou změnou, tou prakticky velmi jednoduchou, ale zásadní změnou, docílit toho, o čem jsem teď hovořil. Já si myslím, že to možné je, i když jako samozřejmě nedá se nic zlomit, jak se říká, přes koleno, ale možné to je a může to trvat samozřejmě i nějakou dobu, ale ta změna nebude třeba jakoby rovnoměrně probíhat, ale může skokově zase probíhat. Jo? Třeba bude, já nevím, během roku se změní hodně kladného v tom smyslu, za rok třeba o něco méně, za třetí rok zase o hodně více a tak dál. Je to všechno potom o tom konkrétním chtění lidí jako celkových, jo? Protože ta reforma, jak sám připomínal, je komplexní a netýká se pouze ekonomiky, sociálních věcí, ale týká se i politiky a vlastně je v ní zakomponován průběžný volební systém, který umožňuje vlastně přímé řízení státu občany republiky. Jo? To znamená, že občané si řídí nejenom svou obec, ale i třeba kraj, mohou ovlivňovat složení nejenom poslanecké sněmovny, ale mohou ovlivňovat složení i vlády, můžou ovlivňovat složení nebo volit předsedy soudů okresních, krajských a tak dál. Jo? Samozřejmě, aby nenabil někdo nějakého toho dojmu, že je to vlastně jakoby fantasmagorie, že je to neuříditelný nebo nereálný a podobně, chci říct, že ten průběžný volební systém je postavený na tom, že volí se pouze lidi, jakoby ze zásobníku kandidátů lidé, kteří mají na odpovídající funkce, odpovídající vzdělání, praxi a předpoklady. Jo, to znamená, že nemůže být předsedou třeba s konkrétně předsedou soudu kdokoliv, ale může to být příklad jenom třeba právník, který má desetiletou praxi, má teda vysokoškolské právní vzdělání a tak dále, je za ním a má určitý taky věk. Jo? Do toho zásobníku teoreticky se může kdokoliv z lidí, kteří splňují kritéria, sám zapsat a je potom na lidech v rámci toho okresu nebo kraje, podle toho, kde se volí, do jaké té struktury, tak kterýho člověka si vyberou, jo, z toho zásobníku.
Oni jednoho si vyberou, dejme tomu dneska, on se nějakým způsobem v praxi osvědčuje, neosvědčuje, pokud se neosvědčuje, ty lidé, kteří ho volili, můžou ten svůj hlas vzít a on k jeho kvorum, kterého opravňuje k výkonu té funkce, klesne pod minimum a nastupuje jiný. Jo? A tím, že, je to, že se jedná o průběžný volební systém, tato změna může, být, může nastat kdykoliv. Nikde se nečeká 4 roky nebo 5 let nebo 7 let, že by měl někdo nějakou funkci na doživotí a podobně. Toto vůbec v té naší společnosti jakoby, není možné. Jako jo. Prostě ta kontrola ze strany těch lidí je, protože jestliže lidi si ho zvolili, lidi ten svůj hlas můžou vzít, lidi teda můžou odvolat toho člověka a je to tak ve všech stupních toho řízení té společnosti, od obce až prostě po celou republiku. Jo, a jenom, v mnoha dalších ohledech. Já jenom k tomu takovou připomínku. Víme dobře, že dnešní volební systém nebo volby dnešní jsou tajné a oni na tom hrozně trvají. To je to největší forma demokracie, že ty volby jsou tajné. Ale v případě, že by to fungovalo tak, že by ti lidé, kteří volí ty lidi, tak by je mohli odvolávat, v tom případě by zase až tak tajné být nemohli, ne? Protože někdo by musel vědět, kdo koho volil, aby ho mohl ale zase odvolat. Ne? Tak jak by to bylo? Tak jak by to bylo? Nebylo, protože by to bylo řízeno vlastně elektronicky. Ten průběžný systém by byl řízený elektronickým systémem a každý člověk by měl vlastně přes tu svoji datovou schránku přístup do toho volebního systému a on sám, tak jak si ho zahesluje a tak dále, tak by se tam mohl dostat. Samozřejmě může někdo napadnout, že nějaký hacker tam může něco změnit, ale hacker, aby mohl něco ovlivnit v rámci republiky, by to musel změnit třeba, nevím, 3 miliony nebo, já nevím, 5 milionů účtů, aby mohl něco reálně jakoby poměnit, jo. Ale to znamená, že ten člověk, který se zaregistruje, že teďka chce, zrovna si řekl, že bude volit nebo udělá změnu svého hlasu, tam nějaký politik se mu nelíbí, takže mu ten hlas sebere, tak on se do toho systému sám naloguje svýma přihlašovacíma údajama, on tam ten svůj hlas vidí, on ten svůj hlas vezme a dá ho někam jinam. Čili jako... to znamená, že ten systém o tom bude vědět, kdo jak volil. Systém bude vědět třeba z jaké IP adresy, ano, ten hlas přišel, ale zase do toho systému nemůže mít přístup každý. No samozřejmě, ale jde o to, že ten systém bude vědět. A to je to, co je hrozně irituje ty současný politiky a ty současný zastánce toho tajného hlasování. Systém. Každý výpočetní systém bude vědět všechno, ať už se jedná o převody peněz, se to likviduje. Majetku a tak dál. Jako, ale je to jenom o tom, kdo to vlastní, ty systémy. Jestliže to vlastní celá společnost a ta celá společnost si může vybrat jako, určitý osoby, které jsou oprávněny do něho vstoupit za určitých podmínek zákonem stanovených, třeba nevím, příklad policie může využít třeba určitou databázi v těch případech. No tak ona ji využije. Kontroluje to soud. Soud je kontrolovaný zase lidima, protože si zvolí předsedu soudu, který zase má na další kontrolní funkci a tak dál. Navíc místo Senátu navrhujeme v rámci té naší reformy společnosti, že Senát bude zrušen a bude nahrazen čtvrtou zákonnou mocí a to je moc kontrolní. A zase lidi si tam zvolí lidi, kteří budou kontrolovat všechno v té republice. A všechny budou kontrolovat nejenom policii, ale i soudy a tak dál. Nebude nic mimo kontrolu, tak jak je tomu dneska. My se tady v dnešním stávajícím systému říkáme, jak ho máme demokratické, jak každý má svého soudce a kde si co si bla, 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 bla. Ale přitom před toho soudce se nedostanete, pokud se státní zástupce rozhodne ten případ tam nedat. Jestli můžu to doplnit, doplnit tady k tomu Jirkovi, jak jedná se o technologii, technologie té IT, protože se tím zabývám, tak já bych se jenom doplnil, že ta technologie existuje, je to takzvaná technologie blockchainu. Blockchain vlastně umožňuje, že máme zašifrovanou skutečně tak silně jakousi formu zřetězené databáze, která není umístěna na jednom místě. To znamená, neexistuje, že by prostě někdo někam vrhnul bombu nebo prostě rozhodl se někam vtrhnout a zjistit všechny transakce, které proběhly. Ano, ten blockchain je skutečně distribuovaný řetězec, který na sebe navazuje, má mnoho vlastně distribuovaných kopií
A v podstatě ten zabezpečuje tu jistotu, že vlastně, jestliže sedí ty součty, to znamená to zabezpečení, tak prostě je to platné. Jestliže někdo někde něco narušil, část řetězce, tak se to vrací k té části, která je nenarušena. Ano. Já jenom takhle zkráceně řeknu pro ty lajky, že prostě existuje forma blockchainu a vůbec nemusí být žádný nějaký horní, jo, důvěryhodný administrátor, který to má administrovat. To je prostě pořád jenom záležitost této technologie, toho blockchainu. To je ta distribuce, která vadí. Není tady centrální instituce, která to drží. To rozumím. To je spojený samozřejmě s Bitcoinem, že blockchain, tomu si rozumíme. Nicméně... Bitcoin je jenom, bych řekl, taková ukázka, že ukazujeme, že můžou být i virtuální peníze, jo, na blockchainu, ale blockchain může zabezpečit všecko, jak Jirka řekl. Ostatní, volby může zabezpečit, majetek může zabezpečit, cokoliv. Jo? No jo. Bitcoin bylo jenom vymyšlený ukázka toho, ano, můžeme to dělat. No jo, ale to současnému systému volebnímu a současným politikům ale vůbec nevyhovuje. Vždyť oni by nemohli udělat to, co dělají teď, v případě, že se volí takhle tajně. Protože oni udělají co? Oni do 3 dnů po volbách, se myslím, jestli nekecám teda, se naprosto skartujou všechny hlasy a všechno se maže. Ano, a už s tím nikdo nic nikdy neudělá. A to je to, o co jim jde. Aby to mohli jednou sfalšovat a pak už se nikdy nepřišlo na to. A oni to schovávají přesně za to, aby to bylo tajný. Pavle, ale ten jako tomu celosvětovému vývoji prostě nikdo jakoby neunikne. Jo? Jsou tady určitý věci mezi nebem a zemí, které taky ten vývoj směřují a ten, jsou tu i nějaké předpovědi jako těch jasnovidců a tak dále, jak to bude vypadat. A ono to zatím se to podle toho i celkem, jakoby třeba podle Wangy nebo Caseyho se to jako vyvíjí tím směrem. Tak nikdo tomu neunikne a i u nás politici, kteří mají takový třeba tendence, jak o tom mluvíš ty a podobně, si velice rychle budou muset jakoby rozhodnout i sami pro sebe, jestli slezou z té větve, kterou sami řežou a přestanou ji řezat, nebo ne. Já tomu rozumím, já to jenom pořád srovnávám s tím, co se děje dnes, jak oni pořád říkají, volby musí být tajný, aby se neovlivňovali, aby nikdo nemohl nikoho napadat, aby nevznikala nenávist, protože když by jeden věděl, že ten druhý vol toho mýho nepřátele, tak to je průšvih, to se nesmí. Takže to je ten, a jak oni dokážou prostě to úplně otočit tak, aby to prostě vyznělo v jejich prospěch a lidi jim to žerou. To je neskutečný, co se děje. Jo? A další věc je to, že když se jenom zmíní někdo o tom, že by volby probíhaly počítačově, no to v žádném případě, koukněte se na ty hackery, jak to všechno hackujou, to by, koukněte se, jak dneska už, a to mají jenom malé možnosti, jak to všechno ovlivňují, jak se to tam všechno falšuje a podobně, a je to všechno jenom na těch počítačích. No je to na těch počítačích, ano, protože jsou na to speciální programy, které přišly z Ameriky, které to ovlivňují tak, aby vyhrál ten, kdo má vyhrát. Ano, máte pravdu, ale takové programy už by tu určitě, ale určitě nebyly. Jo, protože by opravdu mohly být něco takového na principu toho blockchainu, jak říká František. Zkuste jestli o tom... Můžu ještě Pavlíku doplnit tady k tomuhle, jako když se říká nebezpečím jsou hackři. Já bych řekl, že už nebezpečím pro tyhle ty technologie. Není vlastně to ta bezpečnost samotné techniky, té technologie, kterou nabízíme, to znamená třeba toho blockchainu, to šifrování, ale problém je uživatelský. Uživatel samotný. To je největší nebezpečí. To znamená, ta cesta už teďka není vymyslet ještě zabezpečenější techniku. To už máme, tu technologii. Tady se jedná o to a teďka musíme naučit ty uživatele, aby si chránili svůj osobní, jo, jak říkám, ten údaj, jo, tu svoji identitu, jo, když se přihlašuje. Jestliže tu identitu lehce nabídne na výzvový e-mail, nebo prostě nechá někde otevřeně napsané na papírku, tak to je problém uživatele, ale už ne technologie. Takže takové jako řeči, že prostě ta technologie se dá hacknout, je nesmysl.
To je v současné době je to velký problém, protože jakýkoliv takovejhle přístup někam, když někdo zjistí do banky a podobně, že jo, tvůj, tak to lítá, tak je velký průšvih. Byl by takovej problém s tím utajováním i v tom novém systému? Bylo by to nutné také, nebo už by to nebylo tak potřeba zdaleka? Já to řeknu takhle. Jestliže skutečně ta osoba zjistí, že ty jeho údaje byly nějakým způsobem zneužity a nahlásí to, tak právě ta technologie blockchainu dovede vrátit ty neautorizované transakce, které tento uživatel neprovedl. Mm-hmm. To právě ta technologie dovolí. To znamená, já můžu vrátit dejaky, to znamená, ty peníze ani neutečou. A nemůže to být... Majetek nebo cokoliv, neexistuje. Ale musím nahlásit, že moje identifikační údaje byly nějakým způsobem zcizeny, zneužity. Jinak dá se to všechno, to je právě ta velká výhoda. To je elektronická záležitost, protože když nepřesunuju hmotné peníze, jo, tak prostě tady toto se dá zvládnout. Juro, máš tomu něco, protože já nevím, já bych tomu ještě něco řekl, ale Juro... Nemám. Poslouchám, co říká Franta, úplně v pohodě. No. Ono, jak bych to řekl, já pořád cítím, dneska jsme se taky už o tom bavili v tom pořadu předtím, jo. Já tady dostávám maily, jako jak jsme sledovaný jako rádio a každý z nás, jo, prostě takový to šílenosti, že jak nás po nás jdou, vlastně jak sledujou každý krok, každý slovo, ale... já s tím nemám problém, ať sledujou. Vždyť my to stejně vysíláme ven. Rozumíš tomu? To je asi tak, když mám úmysly čistý, když prostě se nesnažím získat nějaké jiné informace, abych je mohl zneužít na úkor druhýho, tak prostě já nemám problém s tím, ať si mě odposlouchávají. Vždyť je mi to úplně jedno, ať se s tím dělají, co chtí. Chápeš, jo? To je to, co dneska každý straší tím, jak jsme všichni odposlouchávaní. Ale vezměte si to, pokud opravdu neděláte nic špatného, pokud to myslíte opravdu dobře, pokud prostě chcete, aby se dařilo víceméně všem i vám, dohromady všem, a ne jenom mě na úkor druhýho, pokud neděláte nějaký šmečka, nějaký podvody a podobně, no tak ať si mi odposlouchávají. Ono by je to, kdyby to takhle dělali všichni lidé, rozumíte, nebo aspoň většina, no tak co by z toho měli z toho odposlouchávání, co by z toho měli z toho, že vám vlezou do počítače a já nevím, nebo že vám, no to by ztratilo smysl. A o to mi tady jde, ano, nastavit tu společnost tak, aby tyto věci prostě neměly smysl dělat. Jo? Rozuměl jsi mi, Franto, jak to myslím? No, já ti rozumím, jo? Já spíš bych řekl zase opět, chyba uživatelů, jestliže uživatel udělá tu věc, že prostě důvěryhodné informace, které chce udržet pro sebe a on je bude někde nějakým kanálem šířit a pak se diví, že jsou prostě někde zcizeny, tak je to opět ne chyba toho média, který to šíří, ale je chyba jeho, že to tam vůbec svěřil. Ale zase na druhé straně, jestliže to tam svěřím, tak zase musím s tím počítat. Že mi to zase, jak ty říkáš, nevadí. Jo? A toto je právě to, co musí ti uživatelé vůbec pochopit. A tady to chybí. Jo? Toto já to, právě tam. Já neznalo... to patrně myslel ještě trochu jinak. Juro, pochopil jsi, jak jsem to myslel já? Ve vztahu k té nové společnosti, k tomu novému prostředí? No, já jsem, nevím, jestli jsem to pochopil úplně, spíš jsem to chápal tak, jak to pochopil Franta, jo, že je to vyloženě věc těch uživatelů, protože my můžeme skutečně nabídnout jenom technologii, která zjednoduší nějaké život té společnosti, bude to určitou pomůckou nebo nápomocí, jak zorganizovat mnoho věcí v rámci té společnosti, který se dělat je potřeba prostě, aby ona se mohla ta společnost rozvíjet. A je to ve všech oblastech, ať už je to vzdělávání, ať je to, já nevím, bankovnictví, jako finanční systém a podobně. Takže je to potom na tom skutečně vzdělávat uživatele k tomu, jakým způsobem tu technologii může využít, ovládnout a hlavně z hlediska té bezpečnosti své vlastní. Dobře.
Dobře, takže asi se nedokážu úplně přesně vyjádřit, protože já to myslel ještě asi trochu jinak, ale nevadí. Budeme pokračovat dál, protože ta debata je docela zajímavá. Nebo ještě něco k tomu chcete říci, tady k tomu, tady k té věci těch voleb, protože o tom by se nechalo mluvit taky hodně dlouho. Ono to opravdu je velmi, velmi těžká otázka, neboť ty současní politici samozřejmě v případě, že by došlo k těmto průběžným volbám, tak by se tam ale sakra rychle neohřáli, že jo? Ty by tam asi velmi rychle vypadli z toho systému, který tam je, a proto to budou jakkoliv okecávat, jak to nemůže fungovat. Ale je jenom na vás, vážení, jestli to budete chtít, furt poslouchat je, že to nejde, že nic nejde, že nic nefunguje, ano, a nebo říct, ale ne, my víme, jak by to fungovalo. Pojďme to dělat takhle. Hotovo, šmitec. Takže... Ale do úvahy to, že nejde jenom třeba o volby nebo ten průběžný volební systém, ale o to, co on umožňuje. On umožňuje i změnit strukturu řízení společnosti. To znamená, že vláda by taky měla třeba jinou podobu, neměla by 16 ministerstev, jak má třeba dneska nebo to nedávna měla, ale že většinu těch ministerských agent by řídili správní rady zase volený občanama, a bylo by to třeba bytový fond, jako výstavba, fond infrastruktury státu, jo, který má na starosti silnice, letiště a nevím, další věci a tak dál. Bylo by to řízení právě správnýma radama s tím, že vlastně tam je potřeba mít tu dlouhodobou nějakou vizi, dlouhodobou takovou návaznost a podobně, a ne, aby to bylo nějaká politická konjunktura, která se hned bude měnit a podobně, jako jo, pod vlivem nějakých, já nevím, těch politických šatů, jak se to děje prostě dneska, nebo že se tam dostanou lidi, kteří vůbec nemají ani odpovídající vzdělání, zkušenosti k tomu řídící té, a oblouvá se to tím, že mají nějakou klupu nějakých k ruce nějakých jakoby poradců a podobně. No to je absolutně zhovadilost, tak to taky v té republice tak vypadá, že ministrem může být kdo, jako to úplně něco nepředstavitelného pro ten nový systém. Jo? Pokud nebude mít ten člověk praxi, nebude mít odpovídající vzdělání a nic za ním nebude, no tak prostě tu řídící funkci vykonávat nemůže se ocitnout v tom zásobníku kandidátů, ale může být teda zvolen tím pádem. Jako jo? Já bych se možná pokusil, jak Jirka tady naznačil, vlastně ten politický systém, ten nový, jak by fungoval, tak v podstatě, že ministerstva by se redukovala, byla by volena, jak se říká, vlastně tím průběžným volebním systémem ministerstva, a v podstatě tam by se očekávalo jenom od těchto členů těch ministerstv, že tady se hovoří o takovém tom směřování té společnosti, to je shoda té vlády. A pak už mají jenom ty odborné útvary, kteří se... Jednak jsou poradním orgánem, to znamená, můžou stimulovat, nabízet nějaké možnosti, a samozřejmě vedli by k té realizaci té vize. Jo? Takhle by to bylo, to znamená, to jsou ty odborné skupiny. Tak to asi bylo myšleno. Že je to. Myslím si, že směřování společnosti by bylo určováno vlastně na těch obcích, ne? Protože tam by probíhaly ty zásadní záležitosti, ty obecní, na těch obecních a krajských možná úrovních. A tam, tady by se jednalo patrně o té státní, celostátní záležitosti, ne, ta vláda. A vůbec, potřebuje někdo z nás, aby nám někdo vládnul? Juro, ty potřebuješ, aby tě někdo vládnul, nebo Franto, ty taky? Ale potřebujeme. Potřebuješ to ty konkrétně? Ale v minulosti to bylo taky, i když jsme byli třeba rodový občiny a tak dál, tak vždycky musel být jedinec byl zvolený, třeba u Slovanů to byl jakoby kníže, který se volil na 8 let, a volili se dva, jeden se volil pro dobu míru a jeden se volil pro dobu jakoby války nebo nějakého boje. To znamená, že v momentě, kdy nastalo nějaké nebezpečí, tak ten, který byl pro období míru, tak ustoupil a vedl to ten druhej, který měl zkušenosti jako bojový a tak dál. Vždycky musí být jedinec, který vlastně je vygenerovaný tou společností, má nějaký její přirozený respekt, který tu společnost vede k nějaké vizi,
tu vizi taky pomáhá stanovit a ty lidi strhává a tak dále, protože ne každý tady tuto schopnost má v rámci té společnosti. Určitě. To je iluze. Určitě. Ale je to, já bych ještě doplnil, že je to zcela přirozené v podstatě i z té prvobytně pospolné společnosti, že už i tehdy jako vždycky byl v tlupě někdo, který to tam řídil a vedl. Vždycky to bylo. To znamená, tady není jako důvod, proč by najednou teďka se to mělo rozplyznout. To je právě jenom ta, to očekávání jakési demokracie, že demokracie to vyřeší a udělá to spravedlivé. Jo, že právě to je to špatné na té současné formě demokracie, je ta rozplízlost, ta věčná hádání se, podrážení si kotníků, dělání na schválu, jako jo, vlastně to negativní se umocňuje, negativní se dává do popředí jakoby plus, aby lidi volili, jo, ten je borec, protože ten tam, já nevím, okopal kotníky víc lidem, než tam ten druhý, a kde si, co si. Jo, ty to je úplně na hlavu postaveno. A ještě bych taky, Jirko, doplnil, si můžu, když už teda takhle se doplňujeme, tak bych snad zdůraznil, že vlastně ta demokracie vyhořela právě i důkazem je to, že jsou vlastně většinou na vážkách, to znamená skoro 50-50 rozhodnutí. Podívejme se na Brexit, podívejme se na volby třeba prezidenta v Americe. To všechno je takový to rozpolcení. Tohle to nemá nic společného s demokracií, to prostě buď je to jedna nebo druhá strana. Jo, je to takové ostří, to už je vyjnitý. Společnost je potom rozpolcená, nemá nějakou žádnou jednotící ideu, za kterou by šla prostě, aby se tvořilo, rozvíjelo, jo, směrem k nějakému kulturnímu růstu, ekonomický růst taky, jako, jo, ale dneska je všechno postavené na hlavu, všechno jenom ekonomika, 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 ale ve skutečnosti není to už reálná ekonomika. Jo? Když si vezmu jenom třeba stravování, potraviny, teď potraviny ovlivňují náš život od narození až do smrti. Kvalitu toho života. Jestli budeme nemocní, nebudeme nemocní. A co, všechny normy, které tady byly za totáče takzvaného udělaný, vytvořený dlouhodobou praxí, výzkumnýma ústavama a tak dále, aby byly pro vlastně organismus jako co nejpřívětivější, všechno se zrušilo. Teďka najednou se zjišťuje, že v Německu se prodává, v Rakousku se prodává ve stejném obalu jiná kvalita třeba masa nebo nějakých paštík, já nevím, nějakých jiných výrobků, než se prodává u nás. U nás se prodává odpad. A proč? Jak je možné s tím vůbec souhlasit? Jak to, že naše orgány s tím souhlasily? Jak to, že to nevrací zpátky? Jak to, že není dělaný v Evropské unii bordel? Jak to, že se sklaply paty a prostě ano, my si budeme tady toto svinstvo kupovat? Teď to je, léky se jakoby dlouhodobě zkouší a kde si cosi a jídlo ne. I to jídlo ovlivňuje biochemii člověka, jídlo ovlivňuje pohyb a tak dál, ovlivňuje, jaká bude acidobazická rovnováha, jestli budeme nemocní nebo nebudeme nemocní. Teď i celá medicína u nás je postavená na léčbě symptomů a ne příčin. Všecko prostě postavené na hlavu. Ano, krásně jsi se rozčil, přesto máš pravdu. Řekl by klasik. No nechal jsem se asi unést, ale prostě já už jsem takovej. No. Ano, je to tak, samozřejmě, že to tak je. Franta je teďko nějak podivně sticha, já jsem teďko tady něco řešil, tak jsem... já vám vždycky vypnu mikrofon, aby to tady nechrastil. Ono to dělá rachotno. Jirku, usmál jsem se, protože je to pravda, samozřejmě, že se to prostě dostává do takového stavu, že se hraje, jak už říkáme, tržní ekonomika. To znamená, pokud se to dá nějakým způsobem zpeněžit, jo, prodat, tak to prostě prodám, jo, i v takové horší kvalitě. A Němci to zdůvodní tak, no protože to od vás mají takhle objednáno za takovou cenu, tak to prostě dáváme, jo? Takže to nemá vůbec nic společného s racionálností, ale prostě s tou tržní ekonomikou, o které jsme přesvědčeni, že to není zrovna to správné řešení. No teďka jsi mě připomněl s tou tržní ekonomikou. Veme si třeba plyn. Plyn víme, odkud jde do Evropy. A teď tu máme spoustu společností, které běhají, oblbují důchodce a starší lidi, ať si udělají smlouvu na dodávku plynu s něma, že to bude výhodnější a levnější. Tak jak je možný, když je stejný zdroj, že tady existuje, já nevím, stovky firem, které můžou dávat různé podmínky a ještě v tom vydělávat, jako, že je to vytvořený tržní prostředí. Ten my smysl, jsme co? Idioti. My jsme skutečně idioti. Jako s elektřinou, jako ze vším. To je takovej nesmysl, jo. Tohleto.
A oni tomu věří? Oni to berou jako vrchol tržního prostředí, ekonomika, ano. Nabídka, poptávka, teď je to úplný nesmysl, že jo, tohleto. To je důkaz, oni říkají, že to je důkaz toho, jaká je tu demokracie, jestli můžeme zvolit, jestli si chceme koupit dražší nebo levnější stejný plyn, jo, to je opravdu neskutečný, tak jako který blbec si koupí dražší, že jo. Nevím, no, asi jsou tací, no. Protože oni zatím postaví politiku, no a pak si řeknou, no jo, my tady radši koupíme ten dražší od těch Američanů, aby se nám sem nemontovali ty Rusové s tím levnějším. Ty by nám tady mohli potom narušit tu naší demokracii těžce vydobitou. Ano, tím, že oni nám se potom budou dávat různé, já nevím, dezinformace a podobně. Tak to, když si koupíme ten dražší plyn od těch Američanů, no tak máme jistotu, že zabráníme tím dezinformacím z toho Ruska. To, že z té Ameriky jde mnohem víc dezinformací, to už nikoho nezajímá. A ještě máme dražší věci od nich. Že? No, ale jsou asi ty správný. Momentálně jsou vyvolený ti to na tento... Já dám jeden takový malý příběh ze života tady u nás v Brně. Dopravní podnik u nás čas od času překvapivě stále zdražuje ceny městské dopravy, že? A vždycky to bývá asi v nějaké perdě, dejme tomu 2-3 let. A hlavní zdůvodnění vždycky, proč se zdraží, a to se podržte, je, dlouho se nezdražovalo. Ano. To je racionální důvod. Takhle to berte. To funguje a to je ze vším. Ano? To je hlavní důvod. To je pravda. To je naprosto argument, když už neví, kudy kam. Oni se kolikrát už ani nezabývají. Prostě najednou si vzpomenou, řeknou se, ale už se dlouho nezdražovalo. Pro někoho je dlouho měsíc, pro někoho 3 roky, pro někoho 5, ale to nezáleží na tom. Důležitý je řeknou, dlouho se nezdražovalo, už je třeba zdražit. Protože, oni řeknou, no protože i jiné komodity, jiné ceny jdou nahoru, musíme zdražit i my. Dlouho se nezdražovalo. Jestli chcete vědět, která komodita nás čeká, takže viděli jste to vlastně, abych řekl od začátku tohoto roku, že hovořili o vodě. Ano. Takže hovoří se pořád o vodě. Když prší, chvíli přestanou, dlouho neprší, opět hovoří, že není voda. To vůbec není pravda. To je vyloženě, že se zapomnělo, že vlastně voda teče najednou jinudy, nebo někde jsou vlastně větší odběry. To je prostě otázka jenom retence správné. Ne, bude se zdražovat, protože vody je nedostatek. Je to jasný? Jednoduchý. Mimochodem, když už jsme u té vody, hodně lidí to spojuje i s tím plánovaným kanálem Odra, Labe, Dunaj. Jak to vidíte vy? Třeba jak to vidíš ty, Juro? Protože Olomouc je tam na trase toho. Myslíš, že by to bylo dobrý? Nebo kdykoliv špatný? Kdykoliv jedu přes most, přes Moravu, podívám se na velikost toho toku, nebo když jedu přes Přerov a podívám se na velikost toku Bečvy, tak si říkám, který chorej mozek v dnešní době může chtít tady po těchto tocích pouštět lodě? Co víc k tomu mám říct? Je fakt, že dřív ty vody teklo mnohem víc. Já když vidím různé potoky mládí, kde jsem bydl na vesnici, to byl potok jako blázen. To byla skoro řeka na dnešní dobu. A dneska tam teče taková strouha a nic. Já to taky nechápu. Chceme čistý prostředí. Vraťme zpátky koryta řek tam, kde byli, když už teda chceme něco dělat. Chceme postavit kanál, rovný, přímky a tak dál. No, to je úplná idiocie. Navíc stáhneme veškerou vodu z jiných oblastí v rámci jako naší společnosti. A co? Co budou dělat teda ty kraje bez vody potom a tak dál? Nebo kde chce jinak nabrat tu vodu, kterou jako Borzen kanál potřebuješ, aby tam nějaká loď mohla vůbec jet? Jak si tam ty dvě lodě budou vyhýbat a kde si budou vyhýbat a tak dál? No, to je taková fantasmagorie, prostě nezlob se na mě. A že to podporuje prezident, no tak to už je úplný vrchol. No, ale to nepodporuje jenom prezident, to podporuje mnoho jiných lidí i u nás tady na Svobodném vysílači, byl, jak on se jmenuje ten člověk, který to podporuje a o tom mluví tak, že by skoro člověk řekl ano. On naopak říká, že díky tomu by se voda mohla distribuovat z míst, kde je, i na místa, kde nejsou, právě tímto způsobem a prakticky zadarmo, a že by to prostě zvýšilo i tu retenci té vody. No, to si mysleli,
To si mysleli, i když se věnovali v Sověti Sirdarie a Amudarie, to si taky mysleli. A čím vyschlo Azovský moře, že? Aralský moře. Nebo Aralský, nebo Aralský, nebo Azovský. Aralský to bylo, jo? To úplně vyschlo díky tomu, že? Aralské jezera, no. No, jezera. No, to vlastně bylo moře, že? A to úplně teď no, už je na suchu. No, to je fakt, no. Jestli to je tím, ale můžeme říct, že to je tím, nebo ne? No, tak se podívejme na Německo. Jak je tam rozvinutá vnitrostátní říční doprava? A jaká řeka je Rýn? Kolik má vody? Jak je široká? Tak dál. A podívejme se u nás potom. Bože. Dobře, tak ty jsi zásadně proti tomu. Co ty, Franto, jak ty to vidíš? Jen tak pro zajímavost, no, jenom takovej. No ano, jasně, já to řeknu, že myslím si, že než tento kanál, tak bych tady měl rozumnější návrh, vyložený, který by byl celostátní a zaměstnaný vlastně všechny, řekl, v oblasti státních orgánů, jo. Co kdyby udělali vlastně retenci skutečně vody, která je dešťová, zachytávali ze střech, jo, měli retenční nádrže a převedli jsme místo splachování pitnou vodou, splachovali jsme touto zachycenou vodou. To je všecko, to jsou rozvody téhle té vody, jo, nádrže a tak dále. Vemte si, co to je za velký projekt, který by jednoznačně také mohl ušetřit a uspořit. A vyřešili také některé nedostatky s vodou. Co myslíte? To je voda, jedna věc. A druhá věc, stále říkám energie. Proč není na každém baráku třeba buď nějaký ten větrník, nebo nějaký ten solární panel, nebo něco takového, aby prakticky každý barák byl jaksi soběstačný. Tady je problém s tím skladováním, že jo. Ale já jsem vždycky říkal, že by bylo velmi dobré, aby ty energetické závody, ty rozvody, co mají, tak aby to přes den stahovali někam, a vytvořili se jakési přičerpávací elektrárny. A v noci to zase posílali zpátky. Za opravdu mírný poplatek. A neušetřilo by se tím taky hrozně moc. V součinnosti právě i s tou vodou a podobnými záležitostmi. Dneska na to ta technologie je a prostě oni se tomu brání. Ten ČES se tomu velmi, velmi brání, tyto energetické závody, protože ono by jim to bralo kšeft. Juro, nebo Franto, já nevím, vyjádříte se k tomu, myslíš, že by to bylo dobrý, něco takového? Tak samozřejmě určitě, když to vezmeme v té rozumné míře a ne, že by se třeba stavili nějaké extra solární střechy. Ne, říkám na prostě každém baráku. Ano, zužitkování té plochy, souhlasím, jo, já vůbec nejsem proti. Dokonce si myslím, že tady není kolikrát nějaká potřeba té akumulace, protože to by mohla být normálně zužitkovatelná tahle ta energie. Dá se zužitkovat, jo, průběžně. Jo, že skutečně se dá průběžně zužitkovat, že by nebyl ten problém vlastně někde nějakého přesunu, čili distribuce. Oni vždycky říkají, mohla by být přetěžená distribuční síť a tak dále. To už v Německu jako věděli, že to nemůžou napojovat. Takže ne, říkám, souhlasím, jo. Je to zase jedna z těch možností, jak už jsem říkal, i s tou vodou, s tou retencí, tak úplně stejně tady tyhle ty energetické zdroje, ty malý. Ano, jo? Samozřejmě, že by byla zužitkovaná místně přes den, ale jde o to teď večer, jo, když by ty soláry nevyráběly, že jo, takže se to musí... No tak když nejedou, no tak prostě, že jo, beru a čerpám normálně z distribuční sítě, to jako... No, to nemění. Jde o to, že ty elektrárny přes den by prakticky nejeli a jeli by jenom v noci. Tak to je problém asi trochu té jaderné elektrárny, že, na kterou chceme pořád jet, protože ta má problémy s tím takto rychle najíždět a zase ubírat, si myslím, aspoň teda, nebo jestli se pletu. No, ale nebyl by to takovej výborný koncept, jako ty nový ekonomiky toho nového systému, o kterém se tady bavíme, třeba zrovna tohleto, protože to si myslím, že to by bylo naprosto fenomenální něco takového. Když už mluvíš o té elektrické energie, tady to je zhůvěřilost našeho státu, že prostě my se chlubíme tím, že máme přebytky, že prodáváme elektrickou energii. Rozumíš? To je největší zhůvěřilost. Že vůbec prodáváme, z jakého titulu my ji vyrábíme. ono to je, Franto, ještě trošku jinak. Ona existuje energetická burza a my jsme veškerou energii, nebo my, naši vedoucí představitelé, nebo já nevím, kdo to tam má na starost, prakticky většinu elektrické energie, kterou vyrobíme, jsme dopředu už prodali, slíbili. Dopředu jsme prodali za velice malou cenu, především Německu. Jo?
Rozumíš tomu, protože oni tam se zbavili ty svých jaderných tráven, tak my jsme jim je prodali. A teď nejsme schopní pokrýt potřebu našich vlastních spotřebitelů. Čili my musíme teď, protože ta už je prodaná, tak my musíme nakupovat dráž zase z cizích zemích. A proto my tady máme dražší energii, než tam, kam jí prodáváme tu svou. Rozumíš? No, toto je. Je to normální, je to normální. No, to je samozřejmě stejně jako s potravinama. No, potraviny vyvezeme a pak je dovezeme dražší. Tak. Rozumíš, je to normální. A teď se bavíme o tomto systému, aby vám bylo jasný, vážení posluchači a diváci. Tento systém umožňuje a dokonce kolikrát i vyžaduje dělat takovéto zhovadilosti, ano. Jak by to bylo teda, Juro, a teď zase otázka na tebe, jak by se takovéto věci řešily v tom novém systému? Je to dobrý nápad s tou energií, aby měl každý víceméně soběstačný? A jak by to bylo s prodejem a podobně těch energií? A vůbec s prodejem do zahraničí? Celkově, jak by se to řešilo? Jak by to fungovalo vlastně? No, v rámci našeho návrhu máme taky takovou podmínku, že všechno, co nevytvořil člověk a bylo vytvořeno přírodou, Bohem nebo kdo jak chce, tak musí být ve vlastnictví té společnosti. To znamená, veškeré firmy, které vyrábí energii, musí být ve vlastnictví společnosti, veškeré surovinové zdroje a tak dál. Všechno je ve vlastnictví společnosti. Tím pádem bude existovat nějaká celospolečenská vize, zase program, projekt, jako jakým se půjde, co se bude dělat a tak dál. To vůbec nevylučuje, aby existovaly obecní elektrárny, třeba krajské elektrárny a tak dál. Zase, aby byly co nejblíže k odběratelům, aby se zpracovávaly odpady v rámci těch elektráren a tak dál. Ale to už bych nechal dál prostě konkrétní na jakoby projekty na návrhu odborníků, které už se tomu potom v rámci toho nového systému budou věnovat. A budou to moct taky dokázat, zdokladovat a podobně, ukázat ten smysl toho nebo nesmysl toho, protože některé věci třeba, které se nám zdají z dnešního pohledu jakoby jednoduchý, tak se může ukázat, že jednoduchý nebudou zase z nějakého důvodu. Jako jo, až už to může být zase využití přenosové soustavy, nebo já nevím, jo, co teďka mě nic takhle nenapadá. Ale důležité je to, jaký bude zacyklení finančních toků v rámci té společnosti a jaký budou vlastně vztahy mezi tady tím vlastnictvím vlastně tady těchto Bohem vytvořených aktiv a ostatníma občanama. Mm-hmm. Tak a my tu máme telefon, volá nám Čestmír, takže Čestmíre, prosím, zkus to nějak. Tak, můžu, zdravím oba dva, tebe taky, Pavle. Já teď nerozumím té energii a té Evropské unii. Když jsme tady začínali, jo, tak nám řekli, máme hodně cukru, rozumíte, a máte nadvýrobu, tak nesmíte, jo, musíte to udělat tak, aby to bylo akorát. Jo, to samé je. Zajčatama bylo to samé bylo se zemědělskýma produktama. A najednou, jak je to možný, že teda cizí státy vlastně nám sem to dovezou, když to jsou jejich přebytky, takže by to mělo ta Evropská unie, nebo ta rada by jim měla říct, to, jak to, že máte ty přebytky a můžete to dovážet do toho, jo, Česka, když vlastně my jsme jim taky zakázali. A to samé je s tou energií, jak to, že teda my vyvážíme energii a proč nám teda Evropská unie neřekne, ty, vy vyrábíte víc, ať si to tam vyrobí tam. Aha, to je najednou, jo, všechno je o penězích, a všechno je o tom, aby nás tady vydrželi, jo, takže takhle bych měl tu otázku, protože jak to, že, jo, tady nám řeknou o cukru, o oceli, jo, a jak to, jo, protože tam by, jo, ty to tady pak skoupěj, to je to už je ta druhá věc a zase, rozumíte, zničej ty závody, jo, rozkladou to, protože tam, rozumíte, my jsme to tady měli všechno levný, protože oni nemohli dostat, aby na jejich trh, rozumíte, západní šli ty výrobky, které byly levnější, jo, tak proto se to takhle dělalo a hotovo. Tak jak to, jo, jak to, že teď, rozumíte, jo, Evropská unie řekla, ty, Česko nevyvážej, jo, protože máš nadbytek, jako jsi to měl u mlíka, u vajíček, u vepřovýho, teď my jsme byli celý, jo, a tak dále, to už víme, tak. To je taková otázka, jak to, no a jde o peníze, to bude asi ta odpověď. Pavle, děkuju a vám taky a jdu poslouchat. Dobrý, díky. Ahoj. Můžu odpovědět? Ano, samozřejmě. No, z mého pohledu je to proto,
že na straně států, které uzavírali s náma přístupovou dohodu, byly právě ty státy, které dneska mají ty přebytky a vozí sem. A my jsme byli hold na té druhé straně. Je to logický celkem, ano, přesně tak. Franto, ty máš tomu nějaký jiný vysvětlení? No, já zase jednoduše řeknu, jako oni tu energii vyváží jenom z toho důvodu, že prostě oni to berou jako z hlediska tržního, že prostě u ní jako energie, že se platí dráž, to znamená, nám se to jako zájemně vyplatí, než opačně to prodávat u nás, kde my musíme a jsme nuceni to prodávat levněji. Ale jako, teď se ale hodně pleteš. To není pravda. Kde to jsou nuceni, kde to regulujou, je právě Polsko a Maďarsko. Nikoliv u nás právě. Jo? Takže tady by byli schopní prodat dráž. Vždyť se tady i dráž prodává, ale ne ta naše, ale ta dovezená. Jo? Takže pozor. Ale to bylo domluvené v minulosti. To bylo domluvené v minulosti, ano. To se to prodalo a rozkradli, že jo? No a teďko musíme kupovat dražší. Máme tu další telefon, tak já vezmu ten telefon. Takže hezký večer, se ve vysílání, prosím, rovnou. Já nic neslyším. No. Slyšíme se? Ano, teď už ano. Václave, zdravím. Tak jo, já bych tak nějak k tomu doplnil, ono totiž nejde absolutně o to, jestli tady budeme mít každý nějaký ten svár. Ano, je dobrý na doplnění, jednak pokud tam budu mít ještě baterii, tak abych si se nějak předzásobil, že může být nějaký výpadek sítě nebo něco takového. Ale jinak je to hrozný problém. A takový to, ty keci v té reklamě, že si dám letní výnosy do zásoby a čas mi je potom vrátí, to je poškození jednak těch ostatních spotřebitů a jednak je to prostě katastrofa, protože to je hrozba a to přeprodávání do té ciziny, ty větrníky na západě a takový, to je šílený problém s blackoutama. Žádná síť není schopná to vyrovnat. A prostě tady, protože všechny tyhle ty společnosti už pomalu, i ten ČEZ je pomalu vyjmutý z kompetence státu. No ono, kompetence státu, když je tam stádo debilů v parlamentu a stádo debilů v vládě, tak asi si dělá stejně, co chce. Takže já si myslím, že prostě tohle je špatný. Musel by to být pevný stát, který by prostě přesně určoval, co, kdy, jak jste říkal s tím vývozem, tak s tím dovozem, tak jako jsme dřív dostávali za nějaký určitý ty peníze, ropu a já jen suroviny z Ruska, které byly úplně odlišné ceny, než za co to dováželi do jiných států, protože jsme s nimi měli dlouhodobý dohody. Ale tady ty dlouhodobý dohody jsou doopravdy akorát na poškození toho státu. Já to bych to tak nějak zkomentoval tím. Mám kotel. Mám tam šamotový ty cihly. Stály asi 40 korun jedna cihla. Samozřejmě, když se takhle topí v zimě, tak se mění. Přišel jsem, chci cihlu. Nemáme. Máme německý. Ne, to je jedno, si německá nebo česká. Mm-hmm. No, jedno mi to bylo do té doby, než mi řekli, že stojí 420 korun. No jistě, no. Všechno. Protože za 80 korun, za 50 korun se vyváží do Německa a ty přebytky, oni nám vrátí zpátky za 480. Ano, takhle. To je jako s výrobou aut. Takže to rozeberme. Díky, hezký večer, nashledanou. No. To je pěkný, ale podle mě to Václav všechno semlel dohromady i s těma výrobama ty energie doma, respektive z těch solárních panelů. To tak nějak všechno semlal. Já si nemyslím, že to je problém. Vy jste, myslím, říkali taky, že to je v pořádku, ne? Že by to tak mělo být. Nebo ne? Nebo máte nějakou odpověď na to, co teď tady Václav říkal? Já jsem tomu dost dobře nerozuměl, no ale povídejte. Já jsem říkal, že vlastně ta alternativní energie, kterou si vytvářím třeba na tom domě a tak dál, tak prostě to jsou energie, které ne abych řešil vlastně nějaké zásobování nebo distribuování do sítě.
Ano, já říkám, že většinou by to bylo na zužitkování. Ano. Jo? Ano, ano, tím odpadají právě ty problémy toho výkupu a já nevím co, jo, i s těmi sítěmi. Protože tak si myslím, že takhle by to jako mohlo doplňovat. Ale co vidím jako tu zásadní vizi je právě teďka, když rozehrali tu partii s tou vodou. Jo, že prostě fakt jako zůvěřilost, splachování pitnou vodou je něco hroznýho. Jo, takže oni jdou cestou zdražování, tím to vyřeší. Ano, to je jedno tělo a co to vyřešilo? Nic. Oni jiný nástroj nemají, než zdražit nebo zvednout úroky. Že jo? To je jejich nástroj, jak regulujou vlastně ceny. To víme dobře, což je naprosto špatně, protože na tom vydělává zase ta banka, že jo, na těch úrokách. Jo. Oni sice to jakoby trochu zregulujou, ale největší ten zisk z toho má vždycky ta banka. To je prostě nepochopitelný. Juro, chceš tomu něco? No já si myslím, že za tu dobu od té naší slavné revoluce sametové spotřeba vody už byla tak zregulovaná, že dneska už moc jako lidi asi příležitosti zase ještě víc šetřit nemají. Takže vlastně to zdražování jde zase někomu do kapsy. No, takže... No jistě, samozřejmě. Máme tu otázku, tady se ptá Robert. Patrně jsme se ještě, no my jsme ještě o tom nemluvili, tak je to docela legitimní otázka. Jak navrhujete v novém systému, tady to jsem dodal já, řešit úbytek pracovních míst v důsledku pokračující automatizace a umělé inteligence? Dneska se to jeví, v tomto systému se to jeví jako velký, velký problém. Ale já si myslím naopak, že v tom novém systému je to naopak velice žádané. A teď řekni proč, jak je to vlastně s těma pracovníma místama a jak je to s důchodama a tak dál. Zaprvé si uvědomujeme, že ta automatizace v určitých oborech a v čím dál větším množství těch oborů bude pokračovat. Potřeba lidské práce tady v tomto ohledu bude klesat, proto navrhujeme odchod do penze v 53 letech a ne, já nevím, 65, 7, jak se to dneska dělá, ale v 53 letech, s tím, že aktivní důchodci vlastně noví budou takovou tou hybnou silou třeba cestovního ruchu a podobně, který zase umožní nasát nové pracovní síly v tom smyslu, že budou vznikat nové firmy, třeba malé rodinné firmy, rodinné hotely, rodinné, já nevím, horské chaty, já nevím, co všechno možného, jako kde, kam zase ty částek aktivních lidí přejde. Máme nějakým způsobem navrhované v rámci reformy taky spolupráci občanů v rámci pracovních míst na zabezpečení vědy a výzkumu, kde vlastně lidi, kteří jsou schopni něco tvořit, zkoumat a tak dále, tak by měli mít volné pole působnosti tady v této oblasti, ale neměli by být zatěžováni administrativou dát a tak dál. Takže oni by měli mít v ruce zase široký aparát vlastně těch spolupracovníků, asistentů, který určitý úkony dělají za ně a nejenom doma, ale i v zahraničí. Zhání se informace, doplňuje se informační databáze, jo, aby vlastně ten vědecko-technický pokrok mohl jít smysluplným a rychlým způsobem dopředu. Dále vlastně v rámci toho našeho nového systému nastane obrovský boom činností tvůrčích lidí a těch je u nás obrovské množství. Dneska je bohužel ten systém buď jim neumožňuje tu jejich tvůrčí činnost projevit, protože třeba nesplňují řadu podmínek bankovních domů, kde můžou dostat úvěry, nebo to nejsou vyloženě projekty, které by byly třeba podnikatelské, ale můžou to být projekty, které jsou za měření na sociální činnost a tak dál. V tom novém systému to bude úplně naopak, takže klidně tady i v rámci té sociální činnosti a tak dál budou moct se rozvíjet, budou moct jakoby podnikat, budou se moct na tom velice dobře živit. Bude tady obrovský boom podpory podnikatelského sektoru při expanzi směrem ven, zakládání společných podniků ve světě, dovozu technologie od nás tam, a zase zpátky potom výrobku od nich, jejich cizí měny a podobně. Tady toto taky bude potřebovat obrovské množství lidí vzdělaných, tvůrčích, umějících cizí jazyky a tak dále. Toto zase bude vyzývat velký tlak na to, aby vlastně to školství naše slavné se změnilo, aby produkovalo naopak ne debilí, ale tvůrčí lidi, lidi vzdělaný s jazykama a podobně. Jo? Čili nemám vůbec žádnou obavu o to, že v rámci nového systému by se ten systém musel zhroutit kvůli tomu, že nastává automatizace a lidi nemají co dělat.
To naopak. Jo, a navíc ještě jsem neřekl to další. S dřívějším odchodem do penze taky samozřejmě se bude zkracovat pracovní doba. No, tak to jsem chtěl právě doplnit, že velice jednoduše se dá říct, že skutečně zkracování pracovní doby, a tohle to také učím i ve škole vlastně, když se ptáme na sociální dopady automatizace. Jo, takže není to žádný problém. Naopak současný systém si s tím neví poradit. Oni potřebují neustále právě, nebo oni ne, ale lidé, aby si vydělali vůbec při dnešních nákladech, při dnešní ceně, při dnešní drahotě, aby si vůbec vydělali, tak musí mít kolikrát dvě zaměstnání. Dělají 16, 18 hodin denně dělají lidé. No a to potom jako se nějak nesnoubí s tou automatizací, že jo? To potom jako si lidé myslí, že je to stejně hloupý, jako kdysi v průmyslové revoluci v 18. nebo 19. století, no. Když rozbíjeli stroje, mysleli se, že jim berou práci, ale to je cíl přece, aby stroje dělali za nás, ale tento systém je prostě blbě nastavený, že jo? Protože on vlastně tím lidem neumožňuje, aby si mohli vydělat to, co potřebujou, i třeba za 4 hodiny denně. Prostě neumožňuje. Co mají dělat? I v dnešním systému by mnoho věcí šlo řešit úplně jinak. I v dnešním systému by třeba nemuseli být bezdomovci a chudí lidé, kdyby? Ale kdyby ti, kdo o tom rozhodují, kdo tady ty idiotské koncepce navrhují a schvalují, byly placeny minimální mzdou do té doby, dokud se to v rámci celé republiky nepohne žádaným směrem, tak by přemýšleli a konali úplně jinak. No jo, ale oni by to potom nedělali a ono by to celý zkrachovalo. A možná by to bylo dobře. Ano, bylo by to dobře, ale už to slyšíš? No jedy to nebude řízený, jdy to celý zkrachuje. Ale bylo by to řízený, akorát, že by měli jako odměnu minimální mzdu. Ano, do té doby, dokud to nezačne fungovat. A jejich odměna by byla závislá od výsledku celé společnosti. Ano, pak by ano. To mohlo vypadat jinak. Možná by přemýšleli jiným způsobem, prostě jinak. Ano, a nějak tak by fungovala ta nová společnost, že? Podobným způsobem. Já tu mám ještě jednou Václava, tak uvidíme, co nám tentokrát poví Václave. Ještě jednou hezký večer. No, já bych tak nějak reagoval na předchozí ten, ale bude se zkracovat pracovní doba, bude se, já nevím co, ale tak proč se dováží ty lidi? Proč pořád potřebují podnikatelé lidi? Ale Václave, my se nebavíme o tom, co je teď. O dnešku, my se bavíme teda o dnešku. My se bavíme o budoucnosti. My všichni víme, no, že to je špatně samozřejmě. Naprosto špatně. To je i v dnešní době to špatně. To je prostě nevyužití. Ne, v dnešní době to je špatně. Ne i v dnešní době, ale v dnešní době to je špatně. Hlavně, ano, hlavně v dnešní době je to špatně. Tak. Ale pokud prostě pracujeme se špatnýma základama, tak až postavíme tu stavbu, tak ta stavba spadne na hlavu. No, samozřejmě, že ano. Tak jo. To je můj názor. Tak jo, hezký večer. No, nevím, jestli chcete něco k tomu dodat. Já si myslím, že tady k tomu není co, nebo chcete, pánové? Já ne. Pronto? Taky ne. Že to je celkem jasně, taková jasná poznámka. No, Tady o to jde, ono to je prostě pro mnoho dnešních lidí, kteří nezažili třeba nic jiného než tento systém, tak je to dost nepochopitelný. Oni se pořád budou ptát, a když se ta pracovní doba zkrátí, tak si nevyděláme už vůbec nic, tak budeme úplní žebrácí, to je přece špatně, to nejde. Proto se ptají třeba na takové otázky, co se bude dělat s tou automatizací, ale cíl je jasný. Nedělat skoro nic, užívat si to, co potřebujeme, ano, ať za nás dělají ty stroje, ale na ten život nechť nám vyplácí z prací těch strojů, protože ty mají dělat na nás, ne my na ně. Jo, je to dneska to je úplně otočený a v té nové společnosti, v tom novém systému by to prostě tak bylo. Ano, čím víc budou dělat stroje, tím míň můžou dělat lidé
Ale ty výplaty, nebo respektive ty mzdy, ty se budou určovat jako ta minimální mzda, jak se tomu říká, minimální ekonomický standard, nebo jak je to, ano. Jo. Jakási minimální mzda, kterou každý člověk, který chce pracovat a bude nějakým způsobem nějak oficiálně zaměstnaný, tak musí dostávat. V okamžiku, když ty stroje budou makat jako dělo, tak o to mín budeme moct dělat my, ale o to víc můžeme vydělávat si a o to víc si můžeme užívat všeho. Rozumíte mi, jak je to jednoduchý? Tomu je v dnešním systému zabráněno, protože to by byl problém pro dnešní systém. To by trochu ho položilo. Ano, já jsem chtěl jenom vysvětlit, jak asi to je myšleno. No, já si myslím, že každý člověk dřív nebo později si začne tady na zemi klást otázku, proč tady vlastně jsme. A pokud si někdo myslí, že jsme tady kvůli tomu, kvůli nějaké ekonomice, jako aby jsme stáli u nějakého dopravníkového pásu, třeba nevím, 7 hodin, 8 hodin, 10 hodin denně, nebo si zháněli 2-3 zaměstnání, aby jsme jakoby přežili do dalšího dne a tak dál, tak si myslím, že to ta odpověď je špatná. Ono je to ještě právě nepochopitelný z hlediska politiky těch bank, že jo? Protože dneska to všechno, vlastně včera jsme zrovna měli pořád a zjistilo se, že vlastně i ty obrovské korporace, které dneska existují, takže ve finále stejně patří těm bankám, jo? Protože ty je mají zafinancovaný, patří jim minimálně z větší části, patří Pavle, bankám. Ano? Pavle, ale i ty banky někomu patří. No, samozřejmě, ale to už jsme úplně na tom jakýmsi vrcholu. Jo? No. A tam je třeba, toto je třeba změnit, protože v okamžiku, když to bude fungovat podle nového neparazitního systému, bezúročného systému, tak ty banky najednou nebudou potřeba. A to jsou ti, kteří nám očerpávají, třeba jenom pro vás, pro zajímavost, když si vezmete hrubý zisk, bavím se o hrubém zisku, protože to je to, co odčerpá vlastně z ekonomiky ty banky, tak těch našich asi 40 zahraničních bank odčerpá dnes už skoro polovinu státního rozpočtu, protože to je asi 500 miliard a rozpočet, myslím, je 1,3 bilionu, jestli se nepletu v současné době. Jo, takže to očerpá a to všechno by nám zůstalo. My ty banky skutečně na nic nepotřebujeme, protože se dokážeme financovat naprosto sami. To je tak obrovský omyl, tohleto, co ty ekonomové říkají. No k čemu ty banky potřebujeme? My si ty peníze můžeme vytvořit sami na to, aby nám dělali to, co mají. Takže to je tak jednoduchý, ale tak nepochopitelný pro ty lidi. Mně to připadá fakt čím jednodušejší záležitost, tím míň pochopitelná a ještě pro ty velmi vzdělaný lidi je to už vůbec nepochopitelný, protože mně to přijde jako, že oni se celých 5 nebo kolik let učí na té vejšce, jak je ta ekonomika složitá a přijde nějaký pitomec a řekne, že to je tak jednoduchý. No přece, jak se musí ty lidi, jak se musí tvářit, jak se musí na to koukat, že oni se 5 let učí nesmysly a pak někdo řekne, že je to úplně jednoduchý. Oni to prostě nemůžou přijmout a dělají všechno pro to, aby ukázali, jak jsou důležitý. A oni díky tomu, aby ukázali, jak jsou důležitý, tak možná, ne možná, ale určitě, sami vytváří ty problémy, aby je mohli sami tak nějak trochu pseudo řešit. Ale já bych tomu řekl, že problém je v tom, že existuje něco, takový pojem, něco jako je provozní slepota a většinou se něco v rámci systému změní pouze tehdy, když u té změny je někdo, kdo je mimo ten daný obor. Tak jo, prostě, že se dívá na tu problematiku z jiného úhlu a jakoby zvenku a není zatížený těma různýma vnitřníma vazbama a tak dále. Jedno, jestli jsou to vazby třeba, nevím, intelektuální a podobně, nebo profesní, nebo nějaký kariérní a podobně. Jo. To je ten blbec, který přijde, že jo.
O tom se bavíme. Ten blbec, který přijde, ale pak nastává zase období, než vlastně ty lidi z toho oboru akceptují to, že i ten blbec může mít pravdu. Jo? Ale v rámci dnešního systému je problém třeba si myslím pro ekonomii a lidi vzdělaný vlastně v rámci ekonomie pochopit to, nebo přijmout vůbec to, že podstata je v reálné ekonomice a ta virtuální, která vlastně dneska všecko jakoby dusí a převálcovává, takže je vlastně absolutně o ničem, protože ona nic netvoří. Mm-hmm. Ona netvoří skutečné hodnoty, které jsou potřeba k životu. Mm-hmm. Franto? No, tady bych já snad doplnil, že prostě ta ekonomika současná, teďka jako ta moderní v uvozovkách, jo, tak ona v podstatě si hraje vyloženě s virtualitou, to znamená virtualizuje peníze, virtualizuje vlastně ekonomické nástroje, prostě všechno se virtualizuje, vytváří se uměle vlastně nějaké propočty, složité mechanismy, jo, ať jsou to jako jejich odhady, ale vždycky, když se podívám potom na výsledek, tak jejich odhad je často strefený hodně daleko od té skutečnosti, jo, takhle je stavěna ta ekonomika. To je vlastně věda pro vědu. Jo? Oni sami o sobě najednou, jo, vyrostli a oni už si vystačí sami. Ano. Tak proč bychom my měli tu reálnou ekonomiku jim dát do ruku, aby nám je řídili? Jo? Proč by nám do ní měli kecat? Je to tak jednoduchý. Má dát ti dál. Jednoduchá věc. Ano, jo? Přesně tak. Dáš mě věc, já ti zaplatím. A ne, že prostě najednou tady někde bude nějaký úrok, který najednou vypumpuje nějaké virtuální peníze. A může se ten systém sám o sobě množit. Mm-hmm. To je tak postavně třeba ten peněžní část té ekonomického systému. Mm-hmm. Já to prostě čím dál tím víc vidím, že to je z 99% vlastně problém toho úroku. No, že, i když Jura říkal taky, že to není jenom to, ale já když se tak nad tím zamýšlím čím dál tím víc, tak opravdu nebýt toho úroku, čili neměli by jakýkoliv přísuny peněz ty banky, nebo snad měli by nějaký, mají nějaký jiný přísuny peněz než úrok. Ale mají, tak když oni přeprodávají měny třeba. No ne, tak pozor. Vymysleli si spoustu různých bankovních nástrojů, který teďka burzu a tam se to hýbe nahoru a dolů a tak dále. No ne, a teďka se počítávají různý koeficienty a všechno možný. Neblázni, na tím se živí celý svět. No jistě, ale v okamžiku, když by neexistovaly úroky, jaký by měly příjmy tyto banky? Z čeho? No tak neexistovala by ani finanční burza díky tomu, protože ta ale by byla existovala. Ta by byla k ničemu. Ale existovala by, už si mezi tím říkám, vytvořili spoustu jiných bankovních těch nástrojů a když oni prodávají peníze vlastně, peníze pro ně jsou zboží. No ale jo, a věc, za úroky. Peníze jsou úplně zboží. Oni si udělají jakoukoliv poukázku a je to zboží. A oni si zpeněžijou to, že něco půjde dolů, něco půjde nahoru. Teďka pojišťovny jsou v tom zapojeny a jedno s druhým. Ty nevíš, kam směřuju. Úrok už vůbec není, já ti rozumím, kam směřuješ, ale úrok není vůbec ten markantní, jakoby ta zisková část toho systému. Úrok, ten byl k tomu, aby ovládl ten systém. Mm-hmm. Moc, no. Tu moc získal. No. Tam je úrok. Jasně. Kvůli moci. No jasně. Čili já se vždycky ptám lidí, co to je cena peněz. Jo? A málo kdo na to umí odpovídat. A já si myslím, že cena peněz právě je úrok. Jo? To je jasný. Ale to v dnešním systému ti řeknou. V dnešním systému, ano. Naše peníze v našem systému nemají cenu. Oni jsou jenom poměrným procentem směny. My zase prolínáme dva systémy dohromady. Já se teď bavím o tomto systému. O tomto systému. Proto se ptám, kdyby prostě se zrušily ty úroky nějakým způsobem, to už jedno jakým, není to snad až tak moc těžký, jak šlo by to. Z čeho by ty současné banky dál žily, když by ani neexistovala zároveň finanční burza, která by v tu chvilku neměla smysl? Já si myslím, ale ona by existovala, to jsou burzy i o tom, o akcích a další, dneska už udělají komoditní burzy a v tom se to motá taky a nemusí tam mít vůbec už o ten úrok jako takový, protože i kdyby dneska ten úrok odbourali, no tak dobře, přijdou o část zisku, ale tu moc už mají. Mm-hmm.
Jde o to, že já vždy říkám, a myslím si to, že tady ta bestie lze odstranit pouze tím, že ji vyhladovíme, že se vyhladoví prostě. Ano, že nebude mít žádný nebo minimální příjmy, ona pak zdechne sama. Ale nejde jí násilím, jak si usmrtit. Nebo, Franto, myslíš, že se pletu, že je možný nějak zastřelit nebo cokoliv jiného, a nebo pouze tím vyhladověním, prostě, aby najednou neměli zisky, aby neměli energie příjem. Já bych řekl, že jedna z těch cest je právě jako ta virtualizace těch peněz. To znamená, že skutečný systém jako těch peněz, že bude bezhotovostní, to znamená, nebudou vlastně možné tyhle ty manipulace. Zůstane to už potom v té poloze, jak řekl Jirka. Moment. Bavíme se o tom, jak zlikvidovat nebo jak zničit současnou bestii. Nebavíme se vůbec o novým. A já si myslím, že virtualizace peněz tím naopak bude velice, velice vyhovovat. No, oni právě, že na tom si nebudou moci jako nic namazat, jak se říká. To znamená, nemůžou jako ty peníze půjčovat, nemůžou vlastně poskytovat tyhle ty půjčky za nějaké úroky, protože tady toto skutečně tyhle ty peníze, které by byly v tom blockchainu hlídané, to byly skutečně reální transakce. Jo? Ty mi prodáš auto? Jo? Takže prostě prodám takhle. Už tu banku nepotřebuji. Já nepotřebuji prostředníka. Teď se to děje přes banku, přes různé tyhle ty zástupné útvary, které prostě vyžadovaly tu banku. A proto se vlastně ty banky tomuhle brání a budou tvrdit, že prostě to není dobré. Vypadá to, že bychom, jeden z názor, který by pomohl. Vypadá to, že bychom měli, nejdřív asi trochu definovat, co to jsou virtuální peníze, protože mně to připadá, že teď si dost dobře nerozumíme. Ale Jura to třeba vysvětlí, prosím. Základ je v tom, že v námi navrhovaném systému finanční systém patří společnosti. To znamená, on je úplně oddělený od stávajícího finančního systému. Má svoje zúčtovací centrum, takzvanou tu státní obchodní banku, v rámci které veškeré transakce v té společnosti se zúčtovávají. Tam mají všichni lidé své účty, ke všem pohybům na účtech dochází jenom v rámci tady této naší vlastní celospolečenské instituce, celospolečenské vlastnictví, čili žádný propojení na ten stávající systém tam není. Ty ten stávající systém nemůžeš zničit jenom tak, jo? Prostě nemůžeš mu utnout hlavu a tak dál. Ty ho můžeš nevyužívat. A pokud ho bude nevyužívat celý svět, tak on zanikne, on nebude potřebný. Čili vyhladoví se, nevyužije se. Jo, přesně, tak, jo? To je ono. Ale musíš začít tím, že si vytvoříš svůj vlastní systém a ten budeš používat a nepropojíš ho s tím stávajícím. Ale to si nemůže dovolit každý. To se může začali si to dovolovat Číňani, Rusi a další ty velký státy, nebo který spolupracují, tak ty to začali dělat. Jo? Ty to začali dělat krok za krokem. My bychom to taky mohli udělat a přidat se. Ale dokud stát a stát je organizované násilí, bude podporovat stávající systém a nepůjde cestou jako toho, co navrhujeme my, no, tak máme smůlu. My to můžeme dělat jenom jinak. My můžeme udělat vlastní měnu třeba a můžeme začít ze spodu. A teď je otázka jenom, jak dlouho nás budou tolerovat. Tak a tady je ten problém právě, že oni řeknou prostě zase je to protizákonné. Oni se vždycky skryjí za zákony, které jsou existující. A my víme, že prostě, když chceme něco dělat, musíme mít také ty příslušné zákony. To je ten celý problém, jo? Že to nemůžeme takhle spustit, i kdyby jsme chtěli. Jo? Čili jediná věc je opravdu vyhladovět to, nevyužívat tento systém, aby neměl prostě ty zdroje, aby na nás neseděl jako ten parazit prostě, odmítnout toho parazita, ho vyživovat. To je snad asi jediná možnost, jak to vlastně předělat, jak je odstranit tady tu současného ohromného světového parazita, protože jinak on se nepustí, že dokud ho budeme vyživovat, on se nepustí. Je to o tom, jak jsem říkal už tam někde na začátku, že je otázka toho, jestli si naše elita, nebo když si naše elita uvědomí, že je potřeba přestat řezat větev, na které ona vlastně sedí. Problém je v tom, že současní politici chtějí moc, chtějí být neustále zvoleni. A v okamžiku, když kdokoliv by toto začal z nich dělat, opravdu, v tu chvilku sem přijdou sankce, protože se dělá něco nezákonného podle týto. V tu chvíli to dopadne na lidi a ty lidi už ho nezvolí.
A to si současný politik nemůže dovolit. Toto je drží. To drží. To je kdyby. Pavle, toto je kdyby. Na Rusko uvalili tolik sankcí, takovou dobu, kdy to přes 15 let jsou sankce za sankcema a jediné, co to vyvolalo, tak to vyvolalo posílení Ruska, vyvolalo to sjednocení lidí v Rusku proti ním a tak dál. Jako, jo? Čili to je jenom, zase jenom kdyby a blbý kecí některých politiků. Ne, já chci jenom říct, jak to současný politik má nastavený. Ano, on chce být zvolen, on chce mít korítko. Proto musí šlapat s tím, co je. Okamžiku, když by šel proti tomu současnému systému, nebo se snažilo vyhladovět, nezúčastnit se na tom, nastanou sankce, dopadne to na lidi, protože my se nemůžeme srovnávat pomoc, co se týče zdrojů a podobných záležitostí s Ruskem. Že jo? Na nás by to skutečně dopadlo podstatně ostřejší. To je blbost. To je blbost přece. Tak povídej. Právě ty sankce by přišly tehdy, když ty by si vytvořil ty vlastní zdroje, které si budeme vytvářet v rámci nové společnosti, kterou chceme založit. No. Proto by přišly ty sankce. Ale v ten moment už by ti to bylo úplně jedno. A naopak by to podpořilo právě to, co děláš. Já si myslím, že ty sankce by přišly podstatně dřív, a to v okamžiku, když bychom přestávali vyživovat, čili nezúčastňovali se nějakým způsobem na těch jejich lumpárně. Není to zase tak, protože ty nemůžeš přestat využívat stávající systém, dokud nemáš připravený nový. No tak to je druhá věc samozřejmě, protože když by se to potom sesypalo, tak by to byl průšvih, když by nebyl nový systém. To je pravda. Proto Rusko i Čína to tak dělají. Oni vytváří svůj vlastní systém, které jenom testujou, ještě on nejede, je připravovaný, ano. Až bude připravený, tak to prostě pustí. Ano, souhlasím. To je nic proti něčemu s tím, co říkám já. Nebo Franto, jak to vidíš ty? Jak je možný se zbavit v našich podmínkách, teda nebavme se o podmínkách Číny nebo Ruska, protože to je trochu jiný. Jak je možný se zbavit tohoto parazita? No, je to evidentní, že prostě skutečně se musí nám podařit vlastně změnit tu hlavu, bohužel, jo, to znamená, že by jediný nástroj, kterým by to mohlo skutečně začít, je výrazný zásadní změna po volbách, jo, to znamená ta zvolená garnitura, zvolená skupina vlastně těch politiků, kteří tam budou, tak prostě musí slyšet vlastně tady na tyhle ty navrhované systémové změny třeba, které máme a máme je dopracované poměrně komplexně, aby vyslyšeli a byli ochotní, ano, vezmeme to a můžeme to spustit. Ale musí to začít od zora, protože my jsme to zkoušeli takhle od spodu a víme, že to prostě nejde. Jo? Ty lidi na to takhle nejsou schopni slyšet. To prostě musíme přesvědčit tady něco nahoře. Takže ono to souvisí fakt s těmi volbami. A my už jsme šli tou cestou, zkoušeli jsme oslovat jednu, druhou stranu, že představitele, a víme, jak to dopadlo. Někteří slyšeli více, někteří méně, ale převážně to spíš dopadlo takovým vlažným způsobem. No, nevíme. Jo, asi tak. No, protože by měli problém s volitelností, jo, když by šli touto cestou. Oni to vůbec nemůžou ani vyslovit. Jo. Ty v tu chvilku by měli problémy. No, Juro, ty jsi tenkrát i to navrhoval, nebo to byla i taková koncepce, že se udělá nějaká ta strana, která půjde touto cestou. No, řekni, jak to dopadalo, jak to bylo, jak se to vyvíjelo a jak to nakonec dopadlo. Dělali jsme spoustu pokusů, že jo? Chtěli jsme snažili jsme se sjednotit ty alternativní hnutí různý v rámci republiky. Zkoušeli jsme to dvakrát, jednou v Praze, jednou v Olomouci. Jak to dopadlo? Po 60 z těch subjektech se sešlo a dopadlo to vždycky špatně. Nikdy jsme se nedokázali nakonec domluvit a tak dál, ale to je i dneska. Dneska před volbama vždycky je takový nějaký boom nových hnutí, nových stran a tak dále, pidí straniček a takových, každý chce být předseda, každý chce být, já nevím, ministr nebo co v tom je. Prostě přitom byl vytvořený už taky, pomalu je to 8 let, myslím, nejmíň,
Občanský sněm, byla to platforma navrhovaná právě pro sjednocování to těch různých alternativ, kde mohli všichni vedle sebe spolupracovat na projektech, které je potřeba pořešit na to, aby se tady ty změny dali různý udát. Nemusí to jít jenom třeba o reformu společnosti, ale i o jiný, jako byly jiné možnosti třeba by mohly být nebo tak dále, ale mohli různý ty hnutí tady pracovat jako v rámci té jedné platformy na těch projektech, řešit ty projekty. V rámci té platformy se mohl vytvořit stínový parlament, mohl se vytvořit stínová vláda a tak dál. Lidi by viděli, co se připravuje, jaký se připravili zákony a tak dále. No nebyl zájem. Není zájem. Vždycky se vznikne nová pětistranička, nový hnutí a zase to jde úplně někam jinam. Rozděl a panuj, to je celý. Prostě ty dělají sociální demokracie, která se podle mě s takovou, jak to dělá, ani do příštích parlamentů nedostane do příštího. Ona taky nemá zájem o nic vlastně a přitom by si člověk řekl, že sociální demokracie by měla chtít něco pro normální lidi udělat nebo pro tu společnost. Ale kde ona se dostala? To jsou ideologii, jsou rozhádanosti, kde ona je úplně? Kdo o ní má zájem dneska? Jaký má preference? No jistě, samozřejmě, já to vím toto, jo, proto dneska už říkám, že to nemá smysl nějaký takovýto malý strany, protože víš, sám říkáš, jak to dopadlo. Pak byl dlouho nějaký, tak 5 let byl klid a dneska zase už to vzniká, zase už vzniká mnoho iniciativ, které zase říkají, pojďte se sjednotit, pojďte všichni tady, půjdeme společně potom do těch voleb. Je to samý. Pořád se to opakuje dokola. Zase to nebude mít žádnej, význam. Takže. Ale to je to, Pavle, proč já říkám, že by si ta dnešní elita měla uvědomit, jestli není na čase přestat řezat tu větev, na které sedí. Ano. Bez ohledu na cokoliv, co se děje, tak ať se podívají krucifix za hranice. Co se děje na východě, v Ázii, tak dál, kam ten svět jde, prostě ten Pax Americana je pryč, to je mrtvej projekt prostě. To, co říká Putin, Kuník, tak poslouchejme, co říká Putin, bez ohledu na to, ať má k němu, kdo chce, jakou chce averzi. Je to globální hráč, je podporovaný globálním prediktorem a tolik v poslední, jenom za poslední měsíc, kolik nebo 2 měsíce, kolik bylo všelijakých těch signálů daných tím globálním prediktorem světu, aby se zpamatoval. Už jenom to, třeba to Putinovo interview, kde řekl to o těch liberálech, potom jel k tomu, do Vatikánu, k papeži, co tam dostal? No dostal plaketu Anděl mírotvorce. No tak kdo je ještě tak blbej s prominutím, neprobuzený, že nepochopil, že to je osoba, která má na svědomí nebo na starosti celosvětový mír, že to je osoba, která je nedotknutelná, osoba, která určuje teďka ten svět. Tak kdo dostal, chce, co chce ještě víc k pochopení. Jako tady na tom bych moc nestavil. A my budeme podporovat a platit nějakého Jandu, nějaký idioty, který nám budou říkat, jestli jsme hodně proruští nebo protiruští, jestli jsme agenti Putinovi nebo čí. Kuruci, buďme agenti svého národa. Dívejme se, co se ve světě děje. Nesmíš se tak rozčilovat, Juro. Ale tak já když, to tak prožívám prostě. I když to je opravdu kolikrát na naštvání, ale co se týče různých plaket a Nobelových cen, víš, jak to funguje. Obama taky dostal Nobelovu cenu míru za to, že vtrhli někam do toho Iráku nebo ale kam. Já se tady nebavím o cenách. Já se bavím o plaketě. O symbolech. Ano. O symbole, který něco sdělují. Ano, nicméně zrovna papež je ten, který toho má taky sakra asi hodně, teda papež, církev, že? Která toho má hodně na svědomí. Takže jestli jeden zločinec dává plaketu druhému, nevím. Ale papež, bez ohledu na to, co mu kdo chce přisuzovat, nebo církev chce přisuzovat a tak dál, tak ta církev z hlediska zeměkoule má globální působnost. Je to globální nějaký nástroj, globální mocí. A ten nástroj globální mocí předal někomu něco, co má nějaký význam. Je zajímavé, že o tom prakticky nikdo nezděloval tady naše veřejnoprávní média, nebo něco si o tom slyšel tady. Naše veřejnoprávní média to nezdělovali, protože pro ně je Putin zloduch. Ano, přesně tak, takže to se nebude říkat, to, co on. Hele, je tu ještě jednou Václav do třetice a naposled ho beru. Václave, ještě jednou, teda hezký večer. No, hezký večer. Já prostě pořád nechápu to, proč se někdo odvolává na velikost říše Číny, Ruska.
A to jsou tam zdroje. Ty na nějakým způsobem vznikaly. Ale pro Boha, proč se neodvoláváme na rodinu? Tak když je nějaká velká rodina, tak musí mít větší kus země. Přece to je blbost. To je blbost. Absolutní blbost, protože prostě... No to je blbost. A Maďaři si něco vymohli. Poláci si něco vymohli. Nejsou to supervelmoci. Každý národ si něco vymohl. Akorát roztříštěný Kurdové si vymohli hovno mezi náma. A my doopravdy taky lezeme každému do zadku jako ty Kurdové a nakonec skončíme zrovna tak jako oni. To je asi tak no, nějak... Podívejte se, můj názor je, že napřed si musíme udělat doma pořádek, ale ne tím, že prostě budeme volit voli, ale budeme volit normální lidi. Pokud no, budeme mít na sobě toho parazita přicuclýho, není možný si udělat pořádek, neboť parazit určuje, co budete jinde? Dělat. Proč to jde jinde, pro Boha? Nejde to jinde. Poláci, kde je parazit, všude, to nejde. Maďaři, všude si to nějak zařídili. Zařídili si, že vyhodili Soroše s jeho univerzitama, Babiše jsem chtěl. Poláci vyrazili soudy a Evropská unie se mohla posrat. No, můžou, ale my jako idioti tady prostě každý hovno, který k nám přijde, tak volížeme. Díky, naschle. Ale je to jednoduchý. Je to jednoduchý. Pokud si z pohledu pána něco vydobili Maďaři a Poláci, vydobili si to proto, protože mají nějakou jednotící národní ideu a to je zájem národa. Je něco takového u nás? No není. Národ je roztříštěn, národ je prostě poroben. Ano, současnou elitou. Bohužel začíná to u rodiny, jak říkal správně. Rodina je prostě taky zničená, že ničí se dál. Bohužel, je to tak. Franto, chceš něco? No, že vymizelo v podstatě to sebeuvědomění národa, že? Protože když se díváme vlastně na to národní sebevědomí, tak zase trošinku jako odbočím zdánlivě. Podívejte se na úmrtí Gotha, jo? Jakým způsobem se vzedmul jako ten národ, to znamená, kolik bylo lidí a kolik šlo vlastně na ten pohřeb a vyjadřovalo se soustrasně, ale potom se objevila samozřejmě i hovna stráví, která se na tom chce nějakým způsobem vyparazitovat. Když si přečteme ty takové zprávy, že ano, že God prostě pochleboval režimu tehdy za po 68. roce a takové jako věci. Najednou tyhle ty vyplavává, jako by tohle to bylo něco, co nám hýbalo dějinama, co vlastně, jaký ten God vlastně byl. Jo, to si vezmeme, že to je prostě to, ten národ jako takhle, když se v tomto takhle babře, to žáci jsme. Jo, to prostě není to sebevědomí, že by nás to sjednotilo. Jo? Dokonce i Kocáb pronesl, že prostě nemyslím si, že státní pohřeb, jo, že by sjednotil národ. Jo? Jak může takovýhle blbej jako názor říct, Kocáb? O kterém si myslím, že bude aspoň rozumnej. Dnes tady vylez ten Hudka, jo? God byl hlásnou troubou okupačního režimu. Vlál ano, jako prapor. Ano, to je ono. Tvrdí písnickář Hudka, jo? Hudka. Ano. Veme si, to ti idioti pořád omilají 68. rok. Nemůžou přijít Rusku na jméno. Všecko to od toho se odvíjí. Bez ohledu na to, že nás osvobodili za druhé světové války, že díky ním jsme mohli žít a žijeme, že jsme oni se narodili. Oni nás okupovali. A moment. Tak toto oni budou furt dělat. Ale budou schvalovat Jugoslávii, tam jsme se podíleli. Cizí národ jsme roztentovali, nechali rozbombardovat, pomáhali jsme tomu. Rozbili jsme Libii, rozbili jsme další státy v Africe, šli jsme do Sýrie. A toto všecko to je správně? Jako Rusku neodpustíme 68., ale druhým toto svinstvo budeme dělat? To je normální? Co jsou to za kreatury? Co jsou to za... Oni mají vůbec svědomí? No nemají. Ale noviny je budou furt dokola pouštět, furt jim to v televizi budou a furt budou ovlivňovat naše veřejné mínění a tak dál. Takový kreatury? Na tom je to postavený právě celý, jo? Že každý si může dovolit něco jiného, i když tvrdí, že tady tomu vládne nezávislá justice, spravedlnost, že to je v pořádku, demokracie. Přitom každý si může dovolit něco jiného. A pokud
pokud někdo řekne, ale koukněte se, tohle to bylo úplně jiný, tak vyvoláváš nenávist vůči tomu, protože ty neuznáváš to, že každý si může dovolit něco jiného. Přitom oni sami říkají, že... Jo, čili to je ten největší problém, tohleto. Jo? Bohužel to tak je, no. Když srovnáš srovnatelný... U toho 68. jako spousta lidí se zamýšlí nad tím, proč třeba Západ nic neudělal. A kolik lidí ví, že ty německý tanky z NDR, který jeli směrem na naše území, jako v rámci Varšavské smlouvy, předjeli o 3 hodiny tanky Bundeswehru. To nevím, jo, taky. Kolik lidí to ví? Učí se to ve škole? Neučí. A co by nepředjeli? Co by se stalo? No tak co by se stalo? Měli bychom 89. rok o něco dřív. Aha. Jo, tak takhle asi. No, ještě bych doplnil tady tohleto. Všimněte si, kdo třeba začne zasvěceně v uvozovkách, zasvěceně hovořit o těchto letech. Vezměte si, že to jsou lidi, kteří v životě tady tohleto neprožili a oni začínají přepisovat tyhle ty dějiny. A vemte si, že já jsem třeba tu dobu mohl zažít, když jako mladý, ale zažil jsem. Já a teď, když to srovnávám, co vykládají, jo, že prostě najednou zjistíme, že to vůbec není pravda. A stejně to dopadá s 89. rokem. Úplně stejně. To jsou všechno narození v 89. roce a oni nás poučují o téhle té historii, jak to ve skutečnosti bylo. No. Rozumíte? Takhle fungují média. Mm-hmm. Čili já, když vidím takovýhodle, kterému teče mlíko po bradě, tak ho vůbec neposlouchám. Že tak zasvěceně začne hovořit o těchto věcech. Mm-hmm. Ale bohužel ho poslouchají mladí. A já ti můžu říct, že kolikrát s tím, s čím přijdou mý synové ze školy, tak se vlastně obdivuju, že jsem přežil. Mm-hmm. Jo? Já se tě jenom divím, Mirko, že do té školy nezajdeš. Bojíš se? Bojíš se tam zajít a říct jim tak takhle ne? A co, mám jim změnit státní osnovy? Ne, řekněte, koukněte se, takhle ne. Vy tady vyloženě lžete. Já vím, že to bylo jinak. Já si nepřeju, abyste mé děti toto učili. Co by tě na to mohlo říct, když s tím půjdeš za ředitelem? Co tě na to může říct? No, asi tak, že s tím můžu jít na lampárnu, asi tak. Ale on se musí k tomu vyjádřit. On buď řekne, koukněte se, já to vím, ale já si nemůžu nic dělat. No ale v tom případě... A to bych se moc divil, kdyby to řekl. Kdyby to takhle smýšlel a říkal, tak tam nebude. A co, no právě, a co teda by na to mohl říct, na tohleto? Musel by na to něco říct, nebo tam bude stát a čumět jako, jeli to? Musel by říct, buď... No ne, to je dost podstatný. Tohleto, kdyby totiž udělali všichni ty rodiče, kteří ještě o tom něco ví, kteří ještě nejsou taky narozený pomalu v těch 80. letech, jo, protože ty už taky ví o tom prd, no tak by se mohlo něco v tom školství změnit. Takhle oni to dostanou befelem, budete to učit takhle a hotovo. A ty učitele, ať třeba někteří ví, jak to bylo, no tak hold, prostě řeknou, no jo, ale dít já mám... taky děti, teď já musím být taky z něčeho, že tak já toho budu takhle učit. A pak se tomu divíš a diví se tomu všichni, s čím ty děti chodí domů. Je to na nás. Víš, co řekl svýho času Lev Nikolájevič Tolstoj, to snad většina lidí bude vědět, kdo to byl. Ten řekl, že povinná školní docházka je nejideálnější způsob zotročení společnosti. No, něco, a změnilo se něco? Něco na tom samozřejmě je, určitě. Ale teď jde ještě o to, kdo to jak řídí, co se tam bude učit, že jo, při té povinné školní docházce. Já jsem taky zastáncem toho, že by měla být prostě měšťanka takzvaná, že? A to je všechno. Dál už by potom mělo se učit určitý odbornosti. A ne, aby se do 30 let chodili studenti, nebo jak to nazvat, děti, do různých těch genderových škol, kde neví vůbec nic, akorát jim patlají mozek, že jo? Takže ne, do 10, do 12 let dost a dál už potom podle toho, jak kdo je odborný. A spíš už by si to měl řídit buď teda stát, a nebo ještě lépe firmy, pro který by se měli už vyučit, vystudovat tyto lidi. Franto, ty děláš v tom školství. Co si o tom myslíš?
No, já bych řekl, že tady tyhle ty problémy nejsou až třeba takové zásadní, protože přece, jak říkám, učitelé jsou staršího ročníku a většinou jsou to lidé, kteří prožili tu dobu, takže neděláš ty taky, neděláš, jen tak shodou okolností, neděláš učitele taky, nebo nějakýho? Ano, učím, ale odborné předměty, jako odborné IT předměty. Technologie, IT technologie, automatizace a takový, jo, ale jo, říkám, jo. Ve školství mám kolegy, ale říkám, většinou jsou to vlastně věkově, jak už jsem řekl, ten věkový průměr mezi 50-60, čili ti, co vlastně nějakým způsobem znají ty dějiny i kolikrát jako osobně. Ale a dostávají jisté instrukce, problém, co mají učit nebo ne? Jako samozřejmě jsou určité regulační osnovy, ale nejsou tam tady v tom duchu, že byste tady určitě zkreslení něco měli uvádět, nejsou ani předepsané ty učebnice, jo, tady v tomto pohledu, to zase bych neřekl, jo, takže jestli Jirka tady něco jako uvedl, tak je možné, že tam nějaký učitel mladšího ročníku prostě začal zkresleně, jo, vysvětlovat tady tyhle ty věci, kdy no, si myslel, že oni a totiž... Velmi, ale já to řeknu, já oni, počkej, dopovím, oni, totiž, to... oni totiž velmi no. často jezdí a čím dál tím víc po těch školách právě různý ty neziskovky, takový ty genderově založený neziskovky, který jezdí a vyloženě to tam, jak bych to řekl, víš, o čem mluvím určitě, Juro, že jo? Takový typ, že přijedou někam, jako začnou vysvětlovat, jako tam máte, děti teďko máte volno hodinu, přijela tady k nám kapacita, nebo já nevím, jak to nazvou, tadyhle, nechci říct, soudružka, která vám teď bude vysvětlovat, jak to tenkrát skutečně bylo. Veslechněte se to od ní, ona to ví přesně, ona v té době vůbec nežila, ale ona to má vyčtený, takže ona vám to přesně řeknou, tohleto. Jo, a oni tam je krmí takovým způsobem, protože kolikrát i ví, že ty učitelé by asi jen to šlo trochu přes, jo, jako měli by s tím problém to říkat, tak si na to prostě udělají takovýto nástroj a ty neziskovky školený vyloženě tam jdou s tou propagandou neskutečnou manipulací a tak to ty děti vyučujou. Není to třeba z toho důvodu, Juro, že potom ty děti tě chodí domů a tak to mluví? To nevím, to netuším. No, možná by bylo zase dobrý se vždycky zeptat, hele, těch dětí, hele, a co jste dneska měli? Nepřijela tam za váma náhodou nějaká, já nevím, nějaká paní nebo nějaký pán, který vám tam vysvětoval, jak bylo tohleto a tohleto. Ptát se těch dětí, aby jsme věděli vůbec, co se tam, především na té základce, jo, co se tam děje, co jim tam vlastně krmí do hlavy, protože to jsou nejvíc ohybný proutky, že jo, ty děti, ty malí do těch 10 let. A to potom, jakmile jim tam nakrmí takovýhle věci, tak to je neštěstí, pak už s tím nikdo nic neudělá. No, Pavle, tady tohleto třeba v poslední době ani tak lík není, jako takovýhle nájezdy. Já bych řekl, že toho je čím dál tím víc, Franto. Ty to nesleduješ, ale já to sleduju. Dobře, ale já ti to nemůžu potvrdit za sebe, řeknu, jo. Ale snad jenom k tomu Jirkovi, jestliže jako ti mladí učitelé třeba, že můžou učit, dejme tomu, že by předpokládal, že to je nějaký mladší ročník, který nezažil tady tuhle tu dobu, tak on to může mít právě na posloucháností veřejných médií, kde jim to zase ten jiný mladý zasvěceně převrátil, no. Rozumíme. Jo? No, čili samozřejmě. Oni už tihle ti poslouchají, protože to je pro ně ta pravda. On no. si to vygooglí, jak říkám, na prvním řádku přečte. A to je přesně ta pravdivá myšlenka. Asi v tom je ten problém, víš, Pavle? Já to vím. Že to už prostě ta historická paměť, no, tak to bude... Tak, pak se to sděluje takhle, jo? Takovým to způsobem, jo? No, takže to je problém té výchovy a těch rodin. A díky tomu, v uvozovkách, díky tadyhle té výchově na těch školách, bude velký problém potom, jakkoliv čím dál větší problém, těm novým dětem té nastupující generace vysvětlit, o co vlastně jde, kde je ten zakopaný pes. To bude čím dál tím horší. A jestli se nám to nepovedlo, Juro, před 10 lety, tak teď to bude 100x horší něco takového těm dětem vysvětlovat nebo těm lidem. Protože tady nastoupila generace, která už vůbec nechápe, o co jde. Ty už si myslí, že takhle to je naprosto v pořádku a že žijou v tom nejlepším, v čem žít můžou, protože nic lepšího neexistuje. Ano, to je pravda, že nic lepšího neexistuje, ale mohlo by, ale to už se jim neřekne. Víš? Pavle, mám obavy, že máš pravdu. No, no.
Juro, co ty na to? Jak to udělat? No, protože tady bychom měli na závěr něco říct o tom, opravdu, jakým způsobem je možný to změnit. A neberme v úvahu, jestli to je utopie, reálné, nereálné. Prostě navrhněme hypotézu nebo nějakou možnost, která, nekoukejme na to, jaký to bude mít dopady, co by to mohlo změnit, to poznání těch lidí, aby přišli na to, proč tento systém funguje, jak funguje, proč je stále u moci, proč se stále drží, i když je to prakticky skoro nemožné, aby se dál držel, proč se stále drží a proč je třeba vlastně přejít na ten nový systém. Jo, takže asi tak. Tak já to vidím tak, že buď se stávající naše elita podívá okolo sebe po světě, pochopí a bude spolupracovat na přípravě toho nového, nebo to neudělá a prostě potom hold všichni si projdeme takovýto období, jako který se nám zrovna třeba moc líbit nebude. No a pak třeba přijde teprve na řadu to, že se začne hledat, co už bylo připravováno, a nejenom třeba ta naše reforma, ale třeba i něco jiného a tak dále, co by se mohlo použít a tak dále, pokud nám to ten někdo nový dovolí. Pokud se stane, že se tento systém sesype, mám veliké obavy z toho, že by někdo vůbec byl schopný ve své záchraně hledat něco, co by ho mohlo zachránit. Že první, na co sáhne... Že to bude hned. Já jsem neřekl, že to bude hned. Ano. To bude mít svůj vývoj. Záleží, jak hluboko se propadneme a jestli tady budeme jako, já nevím, v rámci prvobytně pospolné společnosti nebo nějaký skupinky lidí, kteří se budou postupně dávat dohromady a tak dále, to já vůbec netuším. V tomto stavu, ale potom, jestli se propadneme takto hluboko, tak už mám velice zase pochyby, že někdo ještě by chtěl hledat něco, jako je reforma společnosti nebo cokoliv jiného. Že každý se chytne prvního návrhu, který mu navrhne ten největší lump, který bude mít nějaký prostředky na přežití a půjde za ním, prostě nebude mít jinou možnost. A dopadne to samozřejmě ještě hůř. Dovedeš si představit, kdyby tento stávající systém skutečně ruchnul, jakože on ruchne, ale průšvih. Že když ruchne, co tady bude, když nebude něco připraveného? Právě. Bude totální chaos. Právě. Totální chaos, který sem přijde potom někdo řešit. A přijde ho řešit dobře vyzbrojený. Ano. A bude to někdo z východu, kdo je na to připravený, kdo se na to připravuje a počítá s tím, na rozdíl od nás. Tak pokud by to bylo takhle, tak by bylo ještě docela dobrý. Já mám obavy, že když, a vždycky to tak bylo, že jo, samozřejmě, když někdo vtrhne, který je na to připravený a má zbraně a sílu někam, kde jsou naprosto zubožený, takže na ně nebude brát ohled, ale zuboží si je a zotročí si je v obrazu svému ještě víc. Přesně je podle... Je otázka, kdo to bude, protože pokud se podíváš do historie, tak i za cara, každý malý národ, který požádal cara o ochranu nebo sám se přidal prostě k carskému Rusku, tak si zachoval svoji národní kulturní identitu, svoji písemnost, kulturu, všechno. Dodneška mají svoje školy, svůj jazyk, samozřejmě učí se ruský. Pokud se dostali do spáru jako Belgii, Anglii, Holandsku, Německu, Francii, no samozřejmě, tak základní, nebo Amerika si vem, jak dopadli Indiáni, tak všichni dopadli podobně jako Indiáni. Přišlo svou kulturu, svou písemnost, byl jim vnucený jazyk a tak dále. A jak jsou dneska na tom bývalý kolonie? Já jenom musím říct... O tom se nemluví. Že se nějak hrozně zhoršil tě zvuk, ty mluvíš někde z nějaký dálky nebo si v jiném prostředí, nebo je to nějaký hodně špatný. Já jsem jenom jsem v jiném rohu místnosti, protože jsem potřeba si dát na věčku. Tak, je to hrozný, je to skoro tomu není rozumět v tu chvíli. No dobře. No, takže pozor na to, já říkám, než to řachne, jo, na závěr chci říci, než to řachne, a řeknou to musí, tak je třeba, aby lidé věděli, co mají dělat potom. Protože když to nebudou vědět, chaos, průšvih, pak už se nebude řešit takovéto věci. Ani náhodou. Pak už se půjde jenom tvrdě za přežitím. Co myslíš, Franto, ještě na závěr? Protože už máme konec.
No, já řeknu svůj osobní názor na tuhletu budoucnost, takže já mám možná, bych řekl, větší a hlubší obavy, že to dopadne jako vždycky v historii to dopadlo, že prostě, když se zhroutí takový nějaký politický systém, který byl v uvozovkách mírový, takže potom nastoupí zase nějaká síla, nějaký válečný mechanismus, který to začne zase upravovat, čili vlastně nějaká válka. A vemte si, že vlastně ty současné válečné nástroje jsou tak silný, že vlastně jsou schopni zajistit to sebezničení vůbec této civilizace. Jo, to znamená, že potom už jakékoliv řešení, co bychom vzali, co bychom uchopili, nebude dávat vůbec smysl. Ano. Jo, čili, a toho bych se nechtěl dožít. Čili, to je to, co bych nechtěl. Čili přesně říkáš to samé, co já, že dokud nenastane tady určitá skupina lidí, která nepochopí, jak to řešit po tom krachu, tak ano. Zaplať pánbu, že aspoň je tento systém, který zabraňuje tomu totálnímu chaosu ano. A průšvihu. Ano? To bude horší. Tak, já si taky myslím, že to tak je. Mnoho lidí chce, aby to padlo, ale vůbec neví, co mají dělat potom. A ty jsou ty nejhorší, protože dopadlo by to naprosto katastrofálně. Juro, ty už si řekl, jak to vidíš, takže já tě dám teď slovo, můžeš se rozloučit a musíme končit, máme 3 hodiny za sebou vysílání, takže Juro, prosím. Takže těm, kdo to vydrželi, dokonce děkuji za pozornost a dobrou noc. Ano, a Franto, děkuju. Já jsem taky rád, že jsem se mohl zúčastnit tady této diskuze, byla poměrně dlouhá, jo, jsem rád, že jsem slyšel Jirku i tebe, Pavle, jo, tak držím palce, doufáme, že i tohle to naše snažení a tvoje zejména, že také někde, aspoň zase je to malé semínko, že nás bude po té republice více, kteří o takové reformě ví, takže také dobrou noc. Ty můžeš být se zúčastnit kdykoliv, ano, kdykoliv, ty nemusíš být rád. Já jsem tě vždycky říkal, takže já jsem rád, že jsi se zúčastnil konečně, protože jsi taky přínosný diskutér a dobrý člověk, který tomu rozumí a ví, co by mělo být. Takže pánové, obou dvou moc, moc, moc děkuju. Jsem rád, že to zase proběhla velice dobrá diskuze o tom, o čem bychom se tady měli bavit prakticky každý den neustále, stále dokola, protože to je jediný způsob, jak je možné to změnit. Mějte se moc krásně, hezký večer, já se s váma loučím a se mnou se uvidíte až zase v pondělí, protože já mám pořad až v pondělí. Jinak dál poslouchejte, Svobodný vysílač vysílá stále a celých 24 hodin. Mějte se krásně, nashledanou. Ty v sásku, co pak za to můžu já, že touha převlečená v lásku je pomíjivá. Vždyť jen slova kolem plynou, otočit se není kam, dnes má tu a zítra jinou, hlavu za to dám. Proč tolik krásných očí bejvají dnem i noci zvaným údolí? Celý svět se točí kolem tvých krásných očí. Já bej tak ženskou, tak si splním.